Tak jo, dobrý den, já vás zdravím tady v podcastu v MK Record Studio. Máme tady první díl a já tady ze srdce chci přivítat nejstaršího člena, muzikant, zpěvák, to celebrita, je to legenda žijící a to je Ludwig Gisman. Já vás zdravím všechny, hezky dobrý večer. Po jeho levici tady máme z kapely Remix Bank, kytarista, zpěvák, vokálista, Kája, Ganio. Večír. Tady to vezmu postupně, máme tady zpěváka, klávesáka, muzikanta, robotníka, všechno možný. A to je Patrik Nistor. Zdravím. No a tady máme další, nejmladšího člena, momentálně na velký špičce a to je jedině Ondra Gisman mladší. Tak kluci, jenom na úvod, jo, chci jenom říct, proč vlastně vy dva jste tady. Teda pokud já si to takhle jakoby představuju, nebo vím o vaší rodině, tak z Gismanovců nejmladší muzikant a nejstarší. Ano, souhlasí. To je krásný tady to, jako to je nádherná památka, že vlastně máme tady úplně nejmladšího muzikanta a toho nejstaršího, jo. Kolik ti je už, Strejdo? No, 21 mu radši to říkat nebudu nahlas, aby lidi víš, jak je to. No, je mi 64 let. 64 let, je krásný. A to by, Ondro? 28. 28. Tam už nikdo mladší není od vás, ne? Jako kdo hraje? Ne. No, jedině potom měl Pak začínají naše děti. Marko, Ne, ale jakoby to momentálně kdo hraje, to jsi asi jedině ty. Jo, to je vlastně jak generace začala a jak pokračuje. Marek Gisman je starší od tebe. No, ne? je mu 32, 33 mu byli, ne? Teď. A zeptám se, Patriku, tebe, jo? No. Já sám o tom nevím a rád bych zjistil tu informaci. Co to znamená Remix Bank? Hele, Remix Bank, tady ten název začal úplně vlastně, bylo to, že dřív jsme se jmenovali jako Remy, založili jsme kapelu, vlastně, kde byl Albert, David, Zdenek, já a Tonda Baláš, který hrál u vás v kapele vlastně potom. A řešili jsme název a v autě měl vlastně obal na CDčka, kolega, a tam bylo napsáno Remy. Tak my jsme si vzali ten název z toho obalu na CDčka a potom postupem jsme přidali k tomuto Bank. Jakože... Proč Bank? Jako Bangové, Tak jo? já nevím, prostě takový šarkaně, no. Protože já jako ze začátku jsem vás vždycky nazýval Remix Band. Já jsem nevěděl, že tam máte. To každý, ale. No, takže já jsem se dozvěděl až nedávno, vlastně vstoupil, pak jsem to přečetl, jako že tam je Bang jako Bangové. Ano, ano. Je to dobrý, do teďka je to taky to jméno, prostě Remix Bang. Mají svoje, no, mají jedinečný, prostě, že všichni jsou band, jako mají potom a příjmení a vy máte Bang. My jsme ty šarkaně. Patrik, jak dlouho hraješ? Hele, já hraju, já nevím, třeba jsem začal od svých 13 Já let. si myslím, že jste by ti chtěl něco říct k tomu. Ne, pohodě, Je jenom mi- mluv, Paťo, jenom mluv. Jenom mluv. Začal jsem tak od těch 13 se učit a vlastně úplně moje první akce byla, nebo první vůbec zábava, která byla, že jsem šel hrát a vlastně i rodiče mě pustili, tak to bylo vlastně s kapelou Bertíkovci. Jára Rašaj, Jaký Bertíkovci? Kája Lazar, S Kájou, jo, Bertíkem. Bertík, ano. A vlastně to byla úplně moje první akce, kdy jsem šel prostě večer někam hrát. Kolik ti bylo? 14. A pak už vlastně tam, Bez občanky. no, tam už se to rozjelo, no, že vlastně pak jsem zapadl mezi Járu Rašaje, Bertíka, s nima jsem chodil a pak přišla kapela Remix Bank a tam už jako jsme jeli zase No, od jak živa si hrál jenom na klávesi? Jo, jako zahrál jsem na kytaru, tak jsem zabrnkal, ale ty klávesy, no, jakože byly asi nejblíž. Takže s kým si hrál ze všemi jakoby názvy nebo kapelama, které už byly? Tak já jsem vlastně hrál Ze s všema. Bertíkovcema, No moc asi ne, já uznám pod jak živa jenom z Remix. no ale jakoby za dobu, já jsem měl třeba, bylo období, kdy jsem prostě s Bertíkem chodil hrát každý týden, pak bylo období, kdy jsem chodil hrát zase s Lazarem, já nevím, skoro 2 roky, Tomáš Čipy Neboštík vlastně tam účinkoval já, Kája a Neboštík Tomáš, takhle jsme fungovali asi vlastně skoro 2 roky, když vlastně kapela Gypsy Trap kluci odjeli do Kanady a to, tak se to nějak takhle smelilo, no.
A živil jsi se pořád jenom tou hudbou? Ne, tak já jsem měl, že jo, do práce chodím pořád, takže prostě ta muzika byla jakoby na prvním místě, no ale postupem času prostě přijde rodina, děti, tohle, že jo, takže nějaké věci přehodnotíš. Ale já si myslím, jako, že v poměru dnešní doba a třeba 10 let zpátky, byla jiná. 10 let zpátky se třeba ještě dalo pořád vydělávat s tou To jo, to určitě, to jako... Dneska už člověk musí mít práci. Jo, před 10 rokama určitě. Jsme chodili hrát každý prostě tam ti to dělalo jako by tu výplatu, že jo? Tam ti to dělalo tu výplatu, ano. Takže teďkon si živíš čím ještě mimo hudbu? Tak já teďkon jezdím ve skladu jako skladník, no. Práci normálně, prostě fabrika. No, vlastně dvousměrný provoz. Jak to stíháš s hudbou? No, je to omezený, je to znát i na té práci, jako u nás v kapele, že to nahrávání a i prostě občas nejde prostě. Když musím být v práci, tak musím. Práce prostě. je práce teďkon. Tak určitě. No. Dřív bylo prvotní hudba a pak práce, kolikrát jsme prostě nechali práci přes hudbu, ale teď už vlastně člověk si hlídá tu práci, aby nestratil ten příjem. No. Hele, zeptám se na tému, kterou vlastně i Kája mě požádal o to, aby tady byl a mohl vlastně zodpovídat na to. Předešlý složení, co jste měli, tam byl s váma David. Co já si pamatuju za Davida, tam jste hráli Mrvére. Jelo to tam prostě pořád, jo. Remix Bang jelo, prostě měli jste nějakou sféru. Pak David odešel, to nikdo neví proč, nebo vlastně já ani sám nevím proč. A z mýho všimnutí, potom co David odešel, vám to trošku padlo. Na rovinu, jako padlo vám to dolů, tam asi lidi, nevím, i když prostě ty jsi frontman, ty zpíváš, jasně. Byl jakoby jenom druhořadý klávesák, ne? Ty si hrál i podklad basu, ale když odešel, tak se to tam už trošičku polevilo a měli jste takovou nějakou svoji krizi. Ale to má každý, jo, my jsme to měli, každý to měl. Prostě... Ale důvod, Kájo, můžu se tě zeptat teda, proč vůbec odešel a ty si tam něco říkal o tom, že tam bylo na výběr, jestli to budeš ty nebo David, nebo jak to tam myslel vůbec? No, důvod byl ten, že já do dneška ten důvod nevím, popravdě, protože když jsem napsal Davidovi, tak on mi na to napsal, Kájo, neřeš to. Takže to je celý, co já k tomu můžu říct. A ten důvod možná ví Patrik, nevím, jestli si psali oni, nevím, ale David měl v plánu prostě to, že dal Patrikovi na výběr. Buď já, nebo Kája. Ono to vlastně vzniklo tak, že prostě, jak říkáš, že my jsme nějak fungovali, vlastně veškeré nahrávání viselo na něm, protože on pracoval z domova, jo, co to je jako, pravda, no. Ne, prostě, co se týče muzikantství. To si taky pamatuju, on prostě nahrával všechno u sebe doma. Co se týče muzikantství a tohle, jako určitě super, David je výborný muzikant. To jako bez chyby. Ale jednoho dne prostě přišel, to byl nějak covid nebo po covidu a přišel s tím, že prostě, jo, že už mu to nesedí. Ale něco se tam muselo stát, protože on prostě přišel potom s tím, že prostě s Kájou nechce hrát. A já jsem nedokázal jako za prvý jakoby i pochopit, jako co, protože se nestalo nic. Oni se nehádali, oni se neprali, prostě nic se takového nestalo. Ale on prostě jednoho dne přišel, začali jsme dělat vlastně studio, to byl Kájovo nápad, Kája přinesl to studio, vlastně ho za začátku sám zafinancoval, byl covid, prostě bylo to tak, jak to bylo, jo. A jednoho dne prostě přišel a řekl, že prostě buď on nebo on. A že prostě on už mu nesedí, jo, prostě měl nějaký blok, který prostě mu asi nedovoloval prostě s ním nějak fungovat. Neřekl to prostě, co se děje, protože říkám, neprali se, nehádali se nic. A jako já jsem si prostě vybral tak, jak jsem si vybral, protože prostě mi to v tu chvíli přišlo jako lepší to řešení. Přece jsme byli trojka, byli jsme jakoby bráchové, kamarádi, nic jsme si nikdy neudělali a teď já jsem si měl vybrat mezi ním nebo ním. I když on je daleko lepší muzikant, jakoby samozřejmě, jo, nebo prostě měl v té kapele víc té práce. Do té hudby dával asi víc, ne? Měl víc té práce s tou muzikou, určitě jasný. Tohle, jo, ale jako říkám, tak my budeme chodit hrát a on na nás bude koukat jenom skrz toho, že ty nechceš. Tady není důvod
ty nechceš, to je ta zacatost, nebo neumím si to jinak vysvětlit. Ale my jsme vlastně ještě byli v tom studiu, vlastně to bylo někdy před Silvestrem nebo nějak Ne, tak, to bylo ne? už po Silvestru. Po Silvestru. No. A vlastně jsme se sešli a to si pamatuju do dneška, že jsme tam byli prvně vlastně s Patrikem a říkali jsme si svoje důvody, byl covid, stejně se nechodilo hrát, No, jasně, no. prostě se nikdo nenahrával, nikdo. Já jsem do toho měl práci, narodil se mi kluk, první kluk, co jako očekáváte, nebo jakoby, rozumíš, jo? Ale přišel jsem s tím, říkám Patriku, moc jsem prostě teď do té kapely. Nikdo Nebyl nevěděl, co 100%, bude, já to vím, ale no. teď se to všechno A tak napravilo. po covidu se nedalo i tak nic, nebo tak. No jasně, takže, ale takže jakoby prostě, tady- takže tak. On přišel tady s tím důvodem, jako že prostě nechodí, protože já jsem k němu třeba chodil nahrávat, jo, my jsme spolu nějak furt pracovali, tohle, ale on říká, narodil se mu kluk, do toho přišla nějaká práce, tady to, jasně, víš co, takže, Prakticky povinnosti, no, tvoje. no, tam to bylo Občanský takový prostě povinnost. Ale ono sporný. to bylo jakoby i odlehčený v té si covidové době, No jasně. že člověk nemusel, tak se No mohl jasně, dát domů. ano, tak. ano, No To jasně, se no. fungovalo tedy. A on právě přišel do toho studia, takže jsme si prostě něco řekli, on tomu neřekl ani tolik a vlastně přišli jsme domů a on napsal, že končí. Že už prostě nebude hrát. Ale já jsem nevěděl, proč, co se děje. Říkám, jemu jsem psal, proč končí, nebo co se děje. Víš důvod? A on mi na to Patrik, on nechce hrát s tebou. A to mě úplně zarazilo, protože já jsem vůbec nevěděl, proč. Proč se bavíte? No, Ne, nebavíme se spolu. od té doby. Od té doby se spolu nebavíme, protože nebo Patrik, co mi říkal, že se chce, nebo jakoby v tu chvíli danou řekl, že když mě uvidí, takže mě pozdraví všechno. Ale proč bych ho měl zdravit, když mi ani neuměl přijít ke mně domů nebo v tom studiu mi říct od plic, co ho trápí na mě. To je divný, no. Kdyby mi řekl, jsi zmrt, máš chování hnusný, ne, prostě nechci s tebou hrát, tak bych to radši bral, než v tom do ní, že vůbec nevím proč. Já prostě nevím. Takže... Takže Pak ještě vlastně v tom vlastně nastalo, že potom nastoupil k tvým tátovi, myslím, ne? ano. Jo. A nastoupil vlastně k Ondrovi staršímu, že jo. No tak jako já bych to třeba bral dobře, nechce hrát nebo něco, Jo, ale on jo. nastoupil do jiný kapely, jako tady to tam úplně- muselo Ale být ano. něco asi vlastně fakt jako Z osobního. jeho nebo strany nevím. z jeho osobního strany prostě, prostě, ale no. jako ten důvod, jako fakt, že řekneš, ale oni se ožrali, chytli se jako kráva, prostě vynadali si prostě, nevím, dali si přes držku a nemůžou to oba dva přenést, tak řekneš, hoši, prostě... Hele, stalo se to jo. v hodně kapelách, my to jako známe vůbec, všichni, jo. už dneska... A, to známe, ale tak. jenom prostě to mě zajalo, když jsme spolu byli, tak jsme se o tom bavili, No, tak jasně. vlastně načal to, že vlastně tam není vůbec věděno proč, nebo No, tak jasně, tak no. jsem to jakoby vytáhnul kvůli tomu, Jo, jasně. aby jsme něco zjistili, ale v podstatě jsme nezjistili vůbec nic. Ne. Něco stejný. Jak říkám, kdyby přišel a řekl mi, hele, nelíbí se mi tvoje chování, nevím, cokoliv, tak bych mu na to odpověděl, nebo bych mu řekl, Davide, jo, sorry, omlouvám se, už se tak chovat nebudu, nebo tak. A ono, jak jsi říkal, že ono potom, víš co, to jako by kleslo a tohle, protože my jsme sami nevěděli, co budeme dělat. Jestli Protože budeme jsme tady tou nenahrávali. cestou, že třeba zůstaneme ve dvou, budeme dělat nějaký to, budeme chodit nějak vystupovat, nebo jestli prostě budeme hrát. To Prostě člověk se potom vlastně dostane na začátky Na a tak, musí začátky, a vymýšlet, prostě tak. buď co dál. No. tak, nebo tak, jo, a tak jsme řekli, že prostě trošku zvolníme, jo, já sám můžu říct, že já hraju, když to budu brát fakt aktivně od 15 let, je mi 35, takže já už nemám jako úplně takovou potřebu být za každou cenu někde prostě a Ale nám to No, pomohlo. Hele, změníme trošičku tému, protože to bychom se mohli bavit od rána do večera a pořád se k tomu, protože je to vlastně zamotaná situace Je, no. a člověk neví vlastně co, takže Třeba ho, zdravíme jinak Davida a třeba ho tady hele, něco někdy, se načalo, pokud budeš mít zájem, můžete no, si to vidíš potom to. vysvětlit. Třeba ho tady budeš mít, on tomu něco řekne, že? Jasný, když budeš mít zájem, klidně se ozvi. Hele, Patriku, za ty léta, co ty hraješ, a já jsem se snažil i najít nějaký videa a tak dále. S kým se všema s kapelama jakoby takhle si byl na nějakým záskoku nebo tak? hele, tak já jako říkám, no, svých jako mladých let jsem prostě jezdil hrát s klukama, prostě se to nějak stmelovalo a od
řeknu všichni, co se známe, kamarádi od Honzy Lendila, tady Ondra, vlastně s Ludvou, s Ludvou chodím prostě, je to víc jak 10 let. K tomu se ještě vrátíme. Já chci tady jenom jedno, co připomenout. Ondra starší, to samý. Jestli si vzpomínáš, když nám vypadl Marek. Vzpomínám si, tam vlastně přišlo to, že mu umřel tchán. Lidi, my jsme šli na akci. Hlavně ty věci mu slušily. No, to všechno řeknu. My jsme šli hrát jako skupina Kameniko, měli jsme svatbu v Kadani. A zábavu v pátek v Lounech. A v pátek Louny zábavu. 2 dny. Ten den v pátek ráno vstaneme, řešíme prostě kam co, oblíknutí tady to, tamto. A Markovi zpěvákovi umřel pan táta. My jsme byli totálně v hajzlu, kuci. Totálně v hajzlu, protože si to nedalo zrušit. Zábavu ještě zrušíš, ale svatbu. No jasně, no. To už nešlo, ne? Tak já říkám, hej kuci, co budeme dělat? To je v prdeli, Marek, prostě nemůžete, jasný, on nemůže jít zpívat, ne? A mě napadlo, ty vole, zkusím zavolat Patrikovi. Já mu volám, říkám, hele, potřebuji jako mysl automaticky zahrát, no tady to říkám, ne. Ty bys zakázal, že půjdeš dopředu místo Marka. Oni chlapi jak hory, ne? No jasně, no. A teď jenom představa místo Marka tam, hele, No, jasně, 40 vole. A vyšel zpívat. Ale jako můžu říct, klobouk dolů, Patriku, před tebou. Dali jsme mu seznam, nějaký písničky neznal. No vlastně celý dali jsme mu tam repertoár, prostě, protože naštěstí Marek má všechno napsaný. musel jsem prostě... Tak jsem mu to dal na parte. On si stoupil a udělali jsme to tak chytře, že když on zpíval, tak jsme ho zamaskovali vokálama. Takže těma vokálama jsme vlastně udělali kouli a lidi absolutně ani nepípli, kde je Marek. Ani nepoznali. Ani nepoznali. Normálně jsme to odspívali, on si ještě bral oblečení. To bylo to, ale jako klobouk dolů, to jsem chtěl vzpomenout Patriku, tady s tím. A já tady mám připravený takový jedno video, jenom na vzpomínku, aby si trošku připomněl, nebo počkej, teďkon USB. No jako taky to pro mě byla výzva, protože... Jako jen tak by do toho nikdo nešel. Kameniko jsou Kameniko a mají svůj repertoár a nějaký svůj přednes a to prostě po mně chtěli, jo. Originál pásek Ranger. A vole. Ty jsi tady Jo. Patrik, tak co? Znám jak Strejda. Já jsem vás hlídal, jestli hrajete dobře, ale hlavně Ondráček byl malej v tu dobu, takže já jsem tam byl jako... bylo přes 12 let tomu je. Je mi 28, kolik to je? Jak? Kde seš, Patriku, ty? 16 let. Předu. 16. Jo, jak zpíváš, jo? Tam si hodně mladý, jako, ale... No, Že tady třeba lidi vidíte, že my vlastně jakoby kluci, co jsme tady na tom okresu, my spolu paktíme vlastně ty vole od samých začátků. Od samých začátků, to se nedá říct, že se známe jen tak z ulice. Ne, to ne, no. Hlavně všichni hubení, vole. Marek tam je tak nějak podobně stejně. Jo, a děláme hubenej, ty vole. To byli čardáče. No, tak hele, 12 let dozadu. Tak krásná vzpomínka, ještě, že tady to existuje, ten že člověk si tam může najít nějaké takové ty věci. No to jo, to je pravda. Patriku nebo Kájo, nový složení kapely. Nové složení bylo, že jsme vlastně, když David skončil, tak Patrik, myslím, přišel s tím, že vezmeme Mikyho. Je to tak. A já jsem jako řekl, jo, nemám si vůbec problém. Miky přišel, nastoupil, šli jsme na zkoušku a od prvního dne jsme si sedli jak muzikantsky, tak vlastně jakoby i sranda s Mikym, všechno. Jinak Miky je kytarista z Ústí nad Labem, který vlastně začínal s námi první, s kapelou Kameniko od samých začátku. No. Super, prostě člověk mám ho rád, prostě to můj Víš, co jsem tam nepochopil, jako jasný, muzikant jste vzali k sobě, ale nepochopil jsem, že jste vzali 2 kytary. No, protože, víš proč? V dnešní době jsou všude klávesy. Kam se podíváš, jsou klávesy. A každý dneska hraje diska funky, což je úplně guláš. Ale co ti dělá funky? Rytmika. Jak ti může dělat kláves rytmiku?
Ale rytmika ti dělají kytary, takže my jsme jasně, toho využili. ale vy jste byli, jako jste vzali No dvě? jasně, no jasně. Jeden je doprovod, jeden hraje vlastně jakoby sola a vyhrávky, že jo? Takže víc vám tam jakoby vchutnalo vodně to, že vlastně zahraje sola. No, on je takový... Přines něco jiného zase. Prostě... Víš, bylo to zase něco jiného. Vy máte nějak rozdělenou tu práci v hudbě, Jasně, jakože no každý jasně. hrajete něco jiného. Já hraju svoje, Miky si hraje svoje. Já mu nechodím do toho, on mi nechodí do toho. A už jsme jak spolu tady 4-5 roku s námi hraje. Už 5 roků. A úplně Ty vole, to je takovou super. dobu? Jo, jasně. No. A teďkom jste vzali vlastně basu ještě? Jo, Teď to s námi jsme chodí. zase taky byli ve zkušebně a říkám Patriku, musíme to trošku ještě víc oživit. Co chceš? Říkám, hele, vezmeme Míru. Tak mu zkus zavolat. Tak jsem mu zavolal, on byl 15 minut tam přijel v šortkách, on do piče tam, co se tady děje? Říkám, Míro, chceš nastoupit k nám? A ono jo, zase je pravda, řekl, OK, uděláme ale si svůj repertoár, budeme makat. Přinesl do hudby taky úplně něco jiného. Míra nám přinesl vlastně tu novou, jakoby... Tu chuť. Inspiraci. Tu chuť nám přinesl. Chuť, protože už prostě, jakoby já jsem byl znechucený, chodil jsem na hry, prostě, že jsem tam chodil čistě kvůli penězům, odehrát to prostě jenom, jo, počítal jsem minuty, kdy končím, to sami, jo, a říkám, Míra nás jakoby nastartoval, jo, Míra je výborný muzikant, že jo, to léta praxe, takže Jaký prostě... tam máte věkový rozdíl? Míro je 45. Mně 35. Mně 30. Rozumíte si? Jo. On je úplně mladý. Já si myslím, jako, že tady to není... Sranda úplně to stejný, takže... Tady v tom vůbec není problém. Tak já chodím účinkovat vlastně, říkám, 10 let s Ludvou a tam je opravdu věkový rozdíl. A rozumíme si, že prostě... To si teďko nakousnu, tady mám poslední vlastně takovou jakoby tečku k tomu, dotaz, aby si tady vlastně představil nebo se projevil tím, že tady vlastně účinkuješ se žijící legendou, asi jediný tady od nás, protože tvoje strejdo kapela vlastně, tam jste měli taky nějaký voz vždycky jednou tak a tam si vždycky, pokud já vím, měl prostě záchranu Patrika. Jinak, abyste věděli, Patrik, už teda říkáš 10 let doprovází Ludvu Gizmara a na veškerých akcích, když to jste si mohli možná i všimnout na videích, nebo když jste viděli nějaký prostě záznamy a tak dále, tak Patrik tam je vždycky jako klávesák. Jinak potom druhý chodí Marek Fráter. Marek Fráter, A co se stalo s Ovcou? Ovca s váma chodí ještě, nebo? No jasně, on teďka jako v podstatě dobou byl hodně nemocný, víš. Nemocný. On byl nemocný, chodil po lékařích, po kontrolách, jo, pak tam měl nějakou rehabilitaci a tak dále. No ale zaplať pábok se ze všeho dostal, jako... OK, takže pomalinku přijdeme k tobě, strejdo. A už můžete, jako, teď byl s náma v té akci, no, v těch Lounech a... Hele, zeptám se tě úplně na samý začátek. Kdo byl kapelníkem Gypsy kapely Gypsy Tap? Vždycky já. Ty jsi byl kapelníkem, který vlastně se staral o všechno, i sjednával kšefty a tak dále, jo? I rozdával silové. Tak. Ano. Tady to hlavně. Základní nebo to pravý složení kapely Gypsy Tap bylo kdo? Základní kapely Gypsy Tap, to bylo prakticky, když to vemeš, tak takhle. Já ještě jsem v tu dobu nehrál. To jsem nikdy nevěděl, jak to bylo, aspoň se to rozumím teď. Tu dobu hrál Beňák, Ovca, Robik, jo, a zpíval s nima ten... Fiču, Dušan, nebo... Ne, Dušan. Odkud je, ho neznám vůbec. Zostomic, ne? Zostomice. byl. Proto jsme byli Zostomice, že jo? Oni tenkrát spolu hráli. Oni se jmenovali Benetton. Tenkrát spolu hráli asi... Ať to nepřeženu. Asi 2 nebo 3 roky spolu hráli. Oni pak chodili ještě do Ústí, chodili natáčet. Jo, jak on se jmenoval ten... No, to je jedno. Prostě měli tam kamaráda, chodili k němu natáčet písničky. Natočili tam kazetu tenkrát.
Z Ústí, ten Ištok, ne? Sýma? Ištok, tak, No, Milan Ištok. Milan Ištok, Milan Ištok, Ištok. A ten Jemu zpěvá, chodili. ne? On taky on tam zpíval, zpíval. on naspíval vlastně to a první Ovca CDčko tam Benetton. zpíval a on tam zpíval. A No. Ovca tam byl taky od začátku. Ano. Taky Ano. od začátku. Ale on hrál na No, bicí, ne? Jak? On hrál na bicí? První? Ne, on hrál Už hrál z basu. Ale vím, Celou že tam dobu byl basu. nebo ještě Tomáš Čepy tam byl taky, ne? Už. Tomáš Čepy taky tam Takže byl, jenom ty si tam Neboštík, ano. A pak nějak se to zvrtlo, aby jsem ti řekl popravdě, nevím, co se tam tenkrát stalo. No a nastoupil jsem já. Rozumíš, nastoupil jsem já a nastoupil ještě Neboštík Bouchl do mě. Cíkno. Do mě bouchl. Hele, a ještě Neboštík Cíkno nastoupil. Cykno nastoupil ve stejnou dobu jako ty, jo? Tak, nastoupili Malé jsme a velký všichni. nastoupili. Takže jsme byli, 1188. takže jsme prakticky byli 5 nebo 6 členná kapela. No, tak jsme hráli, viď. Taky po akcích a byli jsme, hele, když jsme začali tady s tou kapelou Gypsy Tap hrát, když to nebyl ještě Robik. Jo, byl v Hostomicích, nikam se neplánoval cestovat. Oni prakticky, kdyby tenkrát s Ovcou neodletěli, jo, do ty Kanady, tak hrajeme do dneška spolu. Jo, ale prostě jim ruplomkouli, nebo co sebrali se odletěli do Kanady. Ovca mi říká, hele, vem aparát, prodej ho. Vy jste si ho tenkrát od nás koupili. My jsme ho kupovali. Když jste No. začínali, tak jste si ho tenkrát od nás koupili. Rozumíš? No tak v tu dobu byl klid, nikde se nehrálo. Ale postupně Ovca se vrátil z Kanady, Robik se vrátil ne domů, ale rovnou do Anglie z Kanady. Jo. No tak jsme dávali s Ovcou něco dohromady. Říkám, Ovca, tak chci sedět doma? On říkal, no tak zkusíme něco, ne? Tak jsme ze začátku jezdili jenom ve dvou. Já a Ovca. Jako hosti. No. Pak tam přišel Čipy na starost, to si vzali k sobě. Rozumíš mi? No a pak jsme vzali Marka Frátera. Jemu bylo kolik, když začal? Marek? Byl Markovi mladý, bylo ne? 13 nebo 14 roků, když začal. Byl malej. Když jsme hrávali, když hrával ještě Neboštík, Dančovci, když hráli v centrálu. A pak jsme tam nastoupili my po nich. To bylo v nějakým, ať to nepřeženu, v nějakým 96. To už je pozdě, ne? Pozdě, To víš. v 90. ne, Jsem co se já narodil. vím. 90. Jo, co já vím, tak 8. 91. nebo 92. roce to mohlo být. Když jsme nastoupili hrát ve Varšavě. Jo. A přišel tam Marek, malej kluk, s basou, basavičí a on. A jeho táta říká, hele kluci, nechte ho zahrát. Nech to zahrát s váma. Byl talent. Jo. A my jsme nevěděli, viď, no, tak basu, bez prašcovou, pozor. 14letý kluk a bez prašcovou basu, jo. Začal to válet, my jsme jenom na sebe čuměli, my jsme doma je nechápali, že on tohle to dokáže. A Ovca ven. A Ovca koukal. Když je Ovca v tu dobu ještě viděl, jo, tak normálně čuměl, říkal, a poslouchal, říkal, to není normální. No a pak leta šly, rozumíš mi, no tak šel potom k nám hrát už na klávesi. Přišel k nám na klávesi, no a už jsme hráli potom já, Robik, Marek Fráter, Ovca. A Že Cíkno už pak nebyl, No a Čipy ten nebyl. umřel a Tomáš Čipy taky umřel. Poslední akci, co jsme hráli, tak to jsme hráli s Tomášem Čipym a to bylo v Ústí ve Vladimíru. Tam jsem byl Les. s váma. Já jsem vám dělal řidiče. Tak to byla poslední akce s Tomášem Čipym. Tyjo, to je Tam hodně hrál dlouho. tenkrát ještě s náma. Ne, Milan Kroka. počkej. Tam už jste dělali to minutu ticha. Na No, plnou říkám, dešť, jo? s Tomášem byla poslední akce. No s Tomášem? Ne, Jako Tomáš byl s náma tam Tomáš ještě. byl? Ne, tam už byl Milan Kroka s váma. I Tam Milan, byl taky Milan. I Čipy tam byl. I Tam Čipy. dělali Čipy. ticho pro... Tam jsme dávali minutu ticha pro Cíkna. Ano, pro Cykna, no. To umřel Cíkno, protože Cíkno umřel, my jsme byli na pohřbu a za týden jsme šli hrát. To je rok. Že to už nešlo 26, prostě, 27? nešlo to No, zrušit. to nějak Museli tak jsme bude. to odehrát. A jak dlouho hrál s vámi Milan Kroka? Milan Kroka asi rok a půl. Rok něco, no, to si Asi pamatuju. rok a půl, no 2 roky s náma hrál. Strejdo, zeptám se tě. Ty jsi začal v jakém roku hrát? Nebo zpívat s Já, nima? Ježišmarja. Martine, je mi 64 a začal jsem s Neboštíkem Fanoušem. Jo, to byl pán kytarista, před ním Klobouk dolů. No vlastně, no. To byl uznávaný kytarista. Takže s ním jsem začal, s Fanoušem jsem začal a začal jsem s Láďou Husarem. Pamatujete si někdo Láďou Husara na bicí? Ne.
Ani jenom neznat. On chudák už umřel. Je tomu asi 2 roky nebo 3 roky, co umřel. Ale upozorňuji vás, klučí, Beňák a s Beňákem jsme hráli, jo. Řeknu vám, že tady na Severočeském kraji, nejenom na Severočeském kraji, já bych řekl, že spíš na celém Československu nebyl bicák jak on. Neměl konkurenci na sebe. Ale já jsem jako myslel na to, když jsi začal s Gypsy Tap, v jakém roku to bylo? S Gypsy Tap jsem začal asi 94. 93. nebo 94. 94. A teď se tě zeptám, byly v té době telefony? Ne. Nebyly, že ne? Že ne. Tak mi odpověz jednu důležitou otázku nebo odpověď. Jak jste získávali kšefty, když nebyly telefony? Jak? Z akcí. Tady to mi vrtalo hlavu. Dřív to tak bylo z akcí, že jo, vzali si, Akci, tak, ano. prostě se A domluvili. plagáty to byly, ne? platilo, Nebo ne? nějaký- No dobře, ale když byly plagáty, jak se k ním dostali? To jim nezavolali, No to jasně, no. přijďte hrát. Tam jsme si, víš, jak to dělalo? Ty si to sám už ani nepamatuješ. Dopředu. Hráli jsme zábavu, přišeli za tebou frajeři. Jo. Oni si za tebou museli dojet na tu zábavu. No, Tak. přišli na zábavu, prostě nevěděli. Neznali nějaký Gypsy Tap, že existuje nějaký Gypsy Tap. Nevěděli do toho. No jasně, no, že internet nebyl. Poslechli si muziku, líbili jsme se jim strašně. No tak přišel za tebou a říká, hele Ludvo, já bych chtěl zahrát tam a tam a tam a to a to. Říkám, a kdo, kde? Tak jsme si dohodli třeba termín. Dohodli jsme si čas. Můžu dát plakáty? Říkám, jo, dej plakáty. A byl kšeft. A takhle to chodilo furt. Až do té doby, než byly telefony. A narození svatby, jak to probíhalo? To samý. jo. Ty oslavenci přišli prostě na akci, kde hráli a tam řekli prostě Tam datum. prostě před chtěli, 12 hele, chtěli chci se zahrát pamatovat. svatbu. Umíte si to představit? To byla stejně že ta doba složitá. nebyla s telefonem, nebyl internet nic. Martine, A oni pak měli úplně tu svoji éru, že to prostě vypuklo úplně ranec. Chodili hrát i mrvere, ale To jo, bez to se internetu, bez nezastavili, telefonu. my jsme se nezastavili. Jako já říkám, Já Jak jsem jste dokonce- rozdali ty písničky, že šli dál? Cože? Jak se dostali ty písničky třeba do jiného města? Ty cigáni. písničky se dostaly jak? Přišli lidi za náma. A hlavní zdroj, co bylo? To se dřív natáčelo na kazety. Hlavní zdroj, co bylo? Byla Varšava. Byla centra. Centrál. Tam jezdili z každého kraje. To je pravda, no. Pravda, no. Že kam do Tam jakéhokoliv přišel, kouta, tam přijeli z Prahy, ze Žatce, z Loun, z Brna, z Mostu, Ostravy, všude. z každé strany přijeli Romáci do Všude, kam pojedeš, centrálu. každý zná Protože Varšavu. centrál jako takovej, když ho měl Saša Slepčík, tak byl vyhlášený. Jo, to bylo vyhlášený podnik. Tam prostě se To je scházelo doteďka známe všichni, nebo centrál. Jo. Malá na Paříž, centrál, no. no jasně. No. Takže tam se scházeli všechny lidi. A tam, když někdo něco potřeboval, tak šli rovnou za tebou. Ale ty Kdo vám za- psal písničky? Já, Cikno, Obca, Míša Horvát, Koro. Tam byl výborný taky na skládání písniček. I ten, ne, co měl taky to Varšavu, ten Tomáš Neláď, nebo... A Láďa Tomáš nám udělal 4 nebo 5 věcí. Jo, ale český věci nám udělal jako, nám udělal tu schránku, Jo, jo, hezká písnička. ale schránku odpovídám, to je od něho. Jo, jako on měl jako strašnou fantazii na písničky. On si třeba vzal písničku, vzal si melodii, ale on byl vynikající textař. On uměl Do té do melodie té je to hned písničky dát posadit. takový slova, Že se to- že to prostě sedělo. Ano. Jo, a přišel za tomu vystít za náma. Jo, kluci, kde jste? Říkám, my jsme centrálu zkoušíme. Protože Saša mi dal takhle klíče a říkal, Ludbo, běž. Tak jsme zkoušeli. A on přišel za náma do centrálu a s hotovou věcí přišel. Tak nám to dal na stůl, text, pustil nám melodii, no a kluci jeli. Oni se naučili muziku, no a pak byl text. Kolik vás bylo? 6 v kapele? No byli jsme tam já, Cikno, Robik, Ovca, Čipy. Čipy a Beňa. Čipy. Beňák s náma Ne. nechodil. Tu dobu Beňák s náma nechodil. Frater? Ten byl taky Ten už taky s náma Čipy, jo. nechodil. Byli jste furt Já tak jsem pět, říkal no, Frater, ne? Ne. Neříkal. Já, Tomáš, jo Tomáš, máš pravdu. 6 jsme 6. byli, jo. Kolik jste brali? Abych ti řekl popravdě, v tu dobu, co jsme hráli, jo, tak nás vycházel kšeft na nějakých 15-20 tisíc.
Jo. 15-20 tisíc jste brali v tu dobu? No, Furt pro 6 peckají lidí. teď. Ty vole, to je raketa, ne? No to je raketa, no. A dostali Pro jsme některý to, kapely. Martine. Dostali jsme No dobře, ale nějak jste začali, to už můj třeba Jo. nějakou částku, kdy už jste byli nejdražší, No jasně, no. Ale No, ale začátky třeba začátky tak. Úplně. Ne úplně, ale tak takový ten střed, prostě 5-6 nechci, tisíc. prostě normální Do těch základ. 10. Do těch Do těch 10 se 10. bralo. Do těch 10. Takže Já vás vždycky vyšlo jsem plus vypočítal, minus 15, aby 20 měl tisíc na každý hlavu. 15 dvojku na hlavu. Aspoň, Až no. moc. Víš? Ale tak za ty peníze bylo nákup dělo, ne? Kaufland hořel. Ale hele, Kaufland. můžu ti fakt říct, jako v tu dobu, když to jelo, když jsme fakt jako jeli na bomby, tak ti řeknu, že jsem nestíhal. Já už jsem pak Ondrovi, jeho tátovi, musel dohazovat kšefty. Už to prostě bylo neúnosný. Už to prostě nešlo. Tak div si Jsme to. rádi. Za ty léta, co Pátek, hraješ, sobota, neděle. Pátek, sobota, neděle. Pátek, sobota, neděle. Všech celý měsíc. To už bylo neúnosné. Tak div si to zná každý. Tak ti Každý. Jenomže v to tu dobu, prostě když udáme jsme směr hráli. Taky, no. Jo, když jsme hráli tu dobu, to nám už nějak po tom 90. roce, nebo 92. roce, tak už byly telefony přece ne. no telefon vyšel v 90. ne? No, no, říkám, nějak v 92. roce jsme hráli, tak už byly telefony. Ten se mi nezastavil, ten telefon. To bylo denně 10 telefonátů. Zahrát tam. Říkám, lidi, neblbněte, já to nestíchám. Já prostě nemůžu. Tak jsem Hele, dal za Ondrovi tu- starýmu synovcovi. Ondro, hele, mám pro tebe tam kše, mám pro tebe kšap, tam. No tak mu to bral. To je. Gizman jako Gizman. A za ty léta, a neříkej, že ne, všichni to známe, ale takový ten nejhorší situace, nebo problém, nebo bitka osobně na tebe, byl někdy? Na mě nikdy. Za celou dobu, můžete si mluvit, co chcete, ale jako za mě, za celou dobu nic. Naštěstí Jediný jsem nechodil kdo? na zábavy na tebe. Jediný kdo si na mě dovolil, to co byl můj člen z kapely, a to je Ovca. Ovca, jo, na tebe vyskočil. Jako, že tě seřve, nebo tak. A to bylo tenkrát, to bylo v tom... Ale tak hádky, ale tak určitě ne fyzicky, ne? Jste se prali s Beňákem, ne ze starý? To bylo v autě, vole, víš? On byl ožralej a jeli jsme na festival do Karmíny, ne? S tou mapou, myslíš? Jak jste Jo, vyprávěli? s tou mapou. No. A největší průser vaší kapely? Průser? No. Nějaký prostě průser, Pak co se jste udělali rozpomíná, Martina. vůči akcím třeba, tak? No tak, jakože nás nevyplatili, to nás nevyplatili několikrát, pozor. Ne, já To se myslím stává. třeba, jako jestli vás zavolali, jste se na něm vystrali, prostě jste nejeli. Ne, nebo ne, něco. to se nám nestalo ještě nikdy. Ne, nebo Ne, aparát ne, se rozbil, ne, nebo ne, takový ne. něco. Jste neměli nějaký takový? Nikdy, Martine. Vždycky Fakt? připravený. Já když jsem něco slíbil, tak jsem to slíbil na 100%. No dobře, ale tak ty nemůžeš slíbit to, že se ti tam Ne, dojde jako v tu bedna nebo dobu, něco, v ne? dobu, když jsem něco slíbil, tak tu dobu to, jak kdyby jsem řekl i klukům. Kluci museli s tím souhlasit. Jo, takže u nás se nestalo, aby třeba někdo, jak to dělá v dnešní době, vemou si zálohu Ano, Jo. ujcu. a pak vypnou telefony. Když jste měli tolik toho hraní, jo, jako třeba já osobně jsem to někdy měl, ale tam, protože v té době to byla taky jiná, byli Jo, jiný lidi, přesně. jenom jiná natura, jiná všechno. Měl jsi někdy, že si na to hraní prostě si v tu dobu ráno si stal, řekl si, já nikam nejdu? Měl, prostě měl jsem toho plný zuby. Na rovinu. Takže nebylo to pořád jako, že se furt těší, že ho dneska durá nebo něco. Ne. Měl jsem toho fakt někdy plný zuby, ale jak jsem říkám, jak jsem slíbil, tak jsem to dodržel. Musel jsem jít prostě. No, tak potom Nemocnej, jako kolikrát dneska jsem už se to ani nemůžeš dovolit, protože hned vyvěsí na Facebooku. Přesně a na tak. to. Tak. Kariéra Ale skočila. kolikrát mě bolelo v krku, Martine, věř mi. Kolikrát mě bolelo v krku. Si vím, že my jsme hráli, pátek jsme hráli v Brně, v sobotu jsme hráli ve Znojmě, škoda, že není tady Míša, aby ti to řekl. A v neděli jsme jeli do Stuttgartu hrát svatbu. Tak si to vem. Kolik bychom naběhali kilometrů za 3 dny. Ale kolik jste A taky ze vychlastali za 3 dny. A ze Stuttgartu domů už jsem byl vyplušený. Tělovce bylo gali. Srejdo,
kdyby si mohl říct svýmu mladšímu já třeba o 20-30 let, poradit mu něco, co si třeba by si chtěl udělat jinak, co by si mu řekl? Aby udělal něco jinak, než si udělal ty vlastně sám. Jako to, co ti dorozuměl. Když si představíš sám sebe mladšího a jde tou samou cestou, jako ty jdeš teďko, do těch tvých 60. No. Poradil bys mu, aby něco udělal jinak? Nebo by si ho nechal, aby to zažil prostě stejně znovu? Ne nahoru, po schodech dolů. Jo, nechal bych ho, ať to zažije. Všechno stejně, Ale nechtěl by si nic neměnil. změnit, jo? Ale tak. Nějaký, No tak o to na to nějaký se ptám, přešlapy tak a to řekni tak, normálně, tady to jako, myslí. jestli by si měl třeba, kdyby si věděl, jo, v té době jsem šel tamhle do té kape, nebo tamhle do té práci, nebo cokoliv, nebo neměl jsem chlastat, neměl nebo jsem něco. tam jít a tak dále. No, Tak jako v hudbě asi. V hudbě ne. Hudbě. a co se týče osobního života, nebo ve zdraví, nebo tak? No, to spíš v tom zdravím. A co by to bylo, jako? Asi ten chlast, nebo? To bych chtělo. Aby to, nekuril, aby nepil. Tak, a nekouřil. Tak. To bych okamžitě chtěl to zrušit v tu dobu. Že bys to změnil zpátky. No jo, ale strejdo, když si to vemeš, jakou jste měli vy dobu, Jo. to my už neznáme. No. Už si Ani, neumíme ani, sednout ani jen tak. nezažijeme. My už každý zažíváme to, že týden jsme bez sebe, každý a už každý si myslíme, že tamten je špatný, tamten je Jo, špatný, falešnej. tamten je To u nás falešný a neexistovalo. přitom tak ani není. Ale teď si vem, Ondo, že v té době ještě oni třeba, když si za tím člověkem chtěl, tak si musel zazvonit. Ano. Ano, A jít proto k němu byla ta domů, hezčí doba. udělej kafe. Oni se Víš těšili, co? že si popovídají, že to, my si dneska napíšeme a neodpovídáme, jako třeba nebudeme odpovídat. My jsme neodjížděli na hru bez srandy a bez smíchu. Ček, jasně. No, tak to bylo. Tak to je u muzikantů všech, jako Jo. myslím, že... Ale to, já bych jako, řekl, že postupně, ale se to prostě přišel ty sociální sítě a že se to tak to vytratilo. zkazilo. Jako. To zkazilo hodně. Některý prostě. prostě přijdeš Hodně. na hru, hraješ tam nějakýma kapelama, jo, že prostě a vidíš prostě ty kluci na telefonech celý noci, doma jsou na telefonech, na hře jsou na telefonech. A tohle to mi dělal právě víš kdo? Kolikrát jsem chtěl vzít ten telefon a rozšlapat mu ho. Větnamec to dělal. No jo, ale tak Větnamec. Tady dohraješ na něco? Hrál jsem dříve s bicí kytaru. Ale to je takových Jak dříve? 40 let zpátky. To Proč kecáš? To ještě, když jsme slavili někdy Vánoce, tak si hrál na kytaru. Svoje. Jo, jako hrával jsem, ale už všechno jsem zapomněl. A tady mám jedno takový videjko na tebe. Díbenko má, ne? No to říkám, no. To jsou moje narozeniny, ne? To myslím, že bylo tvýho táty, ne? Nebo tvoje? Říkám, ne. Kdy to bylo, Ondro, tady to? To je 2 roky nazpátek. To bylo venku, ne? No, na zahradě. Na zahradě. To je tenhle čas? Jak tenhle to bylo tvoje narození, ty máš teďko někdy narozeniny, ne? Tak rovnou se dostaneme k tobě, Ondro, jak se máš? Já? Dá se. Tak je to OK. Dá se, no tak teďko to musí být asi lepší, než Jo, to určitě. kdykoliv jindy, ne? Když máš teďko takovou, jakoby, se svoji nejvyšší éru, ne? Mluví se o tobě všude. Jako jo, vnímám to tak jako, že určitě, ale nenechávám si to tak jako připustit úplně, jakoby, aby pak, víš, jak pak dokážeš z toho trošku zblbnout. Takže jsem nohama na zemi. Jak dlouho účinkuješ? Sám za sebe? Ne. Celkově? Mhm. Začal jsem hrát v 8 letech. 2-3 roky mi trvalo, než jsem se tak jakoby trošku, než jsem si dovolil jí hrát jakoby už na pódium. První akce byla tady s Patrikem. Plně, moje první akce. Mi říkal Strejdo. To bylo tak, že jsem byl, no, Jo. já jsem byl doma, byl to pátek, bylo léto, si to pamatuju, já jsem hrál na počítači střílečku. Střílečku jsem hrál a měl jsem nervy, že mi nešla myš, tak jsem s tím tak práštil tohle, nudil jsem se, úplně jsem se nudil. Bylo léto, hezky a volá mi Strejda Albert. Hele, my hrajeme v centrálu. No. Nechceš jít s náma? A já úplně vyplašený, že fakt jo. Tak jo. Volám tátovi, že jdu hrát. A on, že ne, že co dělám, že nikam nejdu, že tohle. Pak říkám, já jdu ze Strejdou s Patrikem. No tak jo, tak dávej na sebe pozor. Tak jsem se oblíkl, šel jsem za nima.
Tam jsme dostali možná párek, ne, na konci za to. No, já No, vyplatili nás, nebo ne, jak tak. snad 2,42 nám dala chycárka a jednu mirindu, vole. To stačilo. Začalo. No, takhle to nějak to začalo. Patrik mě vzal na první akci, pak Strejda. Strejda Ludva taky jsme měli nějaký akce spolu, že jo. Pak táta. Co já vím, tak, nebo já vím, tak jsem to slyšel, že vždycky říká Marek, že on tě stál první na akci. No, on tam hrál? No, my jsme No, hráli, hrál v to té se stalo. kapele, ano. Náš Marek? Ano, a oni vlastně bydleli na jednom patře, že jo. Ale ten prvotní, jakoby, ten jsem řekl já, že Ondrášek prostě půjde hrát Jako s celkově námi. prostě Remix Bank Jo. mě vzal jako první. Jo. Jestli to je Albert. A vystřídal si prostě všechno, co si můžeš to tady nějak vyjmenovat, aby lidi věděli, Ale tak v rychlosti, co si abych to prostě nějak projel to, všechno. tak jsem všechny české kapely, snad co jsou tady v Česku. No dobře, ale to byly záskok, ale jakoby vlastní kapely, kde si vlastně Tak vlastní byla účinkoval Remix pod tím Bank. jménem. Remix Bank, ty jako Kameniko. Gypsy Jives, ne, vole. Gypsy Jives, to byla první To kapela. byla první to byla- kapela naše, vole. Tam první No, hrál s to- náma. takhle jako- Neznám. Jako zábava byli oni, Remix Bank. Ale kde jsem začal hrát To je první a kapela. kam mě táta pustil hrát jako do té kapely, tak to byl Kája, Pavel Gánio, Ondra Gánio byl zpěvák hlavně. Hmm. A Vojta. A Vojta. Demeter, ne? Se jmenoval? Baník. Baník. Vy jste se prostřídali mezi sebou, fajně. Oni byli mladší, že jo? My A jsme vlastně dávno- úplně první jsme byli my dva, ne? Kájo, ty jsi mě už ještě učil na tenor. Já jsem nehrál na altku, nebo táta mi nedal altku. A v klubu, kam jsme chodili do střediska, tam byl jenom tenor. Do Prosity, no. Takže on mě učil písničky jakože na tenor. To, co jsme zkoušeli. Takhle my jsme začínali A spolu. nejdelší jakoby účinkování si měl teda asi u mě, ne? Jo. V kapele. Pak vím, že si jakoby chodil pořád na záskoky, ale to už bylo jakoby, že tam i taky patříš, jako bylo duo band. Do band taky dlouho, no. ale jako pro mě já to beru víc jakoby jako vaše kapela Kameniko a Patrik, protože s Patrikem jakýkoliv šéf, tak to bylo vždycky Patrik nebo vy, no. Co pohřby? Jsem hrál jsem pohřby dlouho. Hrál jsem pohřby s Markem Gánem, to je vlastně tady k bráchám. To vlastně vy jste ho zatáhli do toho, ne? Jo, oni, Se dá no. říct. Brácha Marek, ne? Ono to bylo tak, že vlastně Marek začínal s Járou. Rašajem hráli. Ale Jára potom nějak kvůli práci nebo něco nemohl a Marek vzal vlastně potom Ondráška. Takže se vrátíme zpátky k tomu, měli jsme takovou malinkou pauzu. Takže to bylo Skončili tak, že jsme jsem u nás, tady u začal Kameniko. vlastně s Kájou. Úplně, v začátku úplně. Na začátku Byl s takový Kájou. malinký. No. Takhle byl malinký. Si pamatuju, měl peněženku a v peněžence měl tolik drobů. Taková peněžníka. Hej, to, Ale pozor, my jsme chodili, pamatuješ tam za roh do toho imbisu, ne? tam Za 20 korun nudl. Jakože jdeme, víš, pohraje, podskočit. Jako pohradí úplně frajeři, ne? Pojďme si najíst, more, 20 korun, more, dudle, no, platka, Ale byla, to, more, pozor, to a byly dáme bez domů. masa, s masem stále. Vlastně stále 35, ne? A plně máš 35, more, já nemám, ale kolik mám drobnej. Kája platil. No a po Kameniku potom to šlo s Ferkem, ne? To bylo s Ferkem, Tam se stalo co? tam to trvalo 3 roky, 4 roky možná? 3 roky, ne? 3 roky určitě, no. 3 roky určitě, jo. 3 roky, 2 roky byly nabitý. Fakt jakože krásný. To mělo velký úspěch, to bylo Mělo dobrý. to no. úspěch Ondrejko, hlavně tady trošku jakoby měl odlišný zpěv, To je takže pravda. to lidi brali trošku jinak, i když vlastně jeho táta to začal, jo. Víš, to je... Tak lidi z Tajso byli hotoví a hlavně Ondrejko je frér. To je Zpívá- zkušený muzikant, zpívá studovaný, že jo. Nádherný No ale pak muzikant. se to skončilo, ne? Pak to skončilo a to skončilo tak, že vlastně Já si pamatuju, ty jsi zrovna dělal taky studio na podcasty, nebo něco jste my jsme, dělali svůj udělali, show. my jsme udělali podcast, začali jsme dělat podcasty a tam to začalo. Lidi tam začali psát, ať začnu zpívat. Protože jsi tam zaspíval. No. Tam ti dal on mi vlastně dal mou ten příležitost. úkol, on mi dal, no přesně, on mi dal To tu tam příležitost. zaspívat a tam si myslím, že to cvaklo i tobě vlastně, že to dokážeš Cvaklo, mě to zvlášť. cvaklo hlavně, ani ne lidem, myslím, protože lidi jako to brali tak jako, já jsem ještě tak možná rok nazpátek bojoval s tím, že lidi mi furt jako vnímali jako saxofonistu a nechtěli připustit prostě jako, že A to nám Oni- nikomu nešlo. to Že prostě... prostě ty máš zpívat. No, Vždycky to- každý tě má usazený, ale tak to jsou let, ale To to je- No, Přesně to, tak. ale já jsem to bral, ale víš, jako já už musel jsem pro to něco udělat, proto jsem dělal a dělám, aby lidi si to jako už trošku tak
A teď si myslím, že už tam seš. Jako Jo, to už Jo. nevnímají, ten už to berou jinak možná. Ale Protože jsem málo kde tě vidím s tím saxofonem. Jako To je pravda. musel jsem to tak otočit, jako i když saxofon miluju, víš, jako kolikrát doma si vemu, Takže to zahraju se byla cítím. jakoby spíš finta toho, že si Jo, jasně. Ságo schoval. A to ještě bude dlouho, ještě tak aby možná tě pořád rok. neposuzovali. Ještě jo, rok Ságo je- schovám saxofon úplně a budu ho vydávat, až budu hrát ten saxofon, přidávat do skladeb, až fakt úplně budou zvyklí úplně. Takže... Ale to bez tak nezakryješ. Třeba nezakryju. pro mě, Není to škoda. zaspíváš, uděláš Je. skladbu dělo, jako teď si udělal To přijde ten čadák, logicky. ale dá si tam to Ságo, tak A, to je hned. ano. Jako- Jako... Ale já bych tebou, já jsem tvůj strýda a tu muziku už mám prolezlou skrz na skrz. To ságo do tvojí akce patří. Jo, tak to 100%. Jo. Ale víš, jako byli lidi, Víš, tak, jak říkáš ty, lidi tě vnímají jako saxofonistu. Ne jako zpěváka, ale jako saxofonistu. Ale ty jsi zpěvák, ale můžeš být i saxofonista. jo, můžu, tak asi, že jo. Ale pokud má teď problém, si myslím takovej, že pokud se u toho zpěvu ukazuje se Ságem, tak vždycky vyhrává to Ságo. A To to on vždycky bude. potřebuje schodit dolů. To vždycky bude Ságo No, vyhrávat. no jasně. vždycky No, bude. protože Já myslím, proč? že ti to, Protože on je vyšel... to v jednom, Martine. Jak může ságo vyhrávat? Vyhrává vždycky, Ale protože, dobře, protože ale tam to vždyť je to vždycky v jednom. pohladí na srdíčko. V jedné osobě to je. To znamená, když vemou ságo, tak koho pozvou? Jenom saxofonistu, nebo musí pozvat i zpěváka, No, ne? no. Proto jsem to udělal v středu tohle. No. Proto to byl ten můj účel to, že budu zpívat a já to hlavně vidím na čísel. Když jsem vydal třeba saxofonovou písničku, já jsem měl vlastně úspěch furt, co se týče na sociálních Jo, to sítích. určitě, no. Vždycky jsem byl takový ten šťastlivý člověk, který prostě když něco dal, tak mělo to čísla nějaký dobrý, ale prostě když porovnám čísla saxofonový a porovnám čísla teď, co vydávám, tak to je prostě velký rozdíl, víš? Proto mě to jako nakoplo, řekl jsem si, lidi, kteří nebudou to chtít přijmout, tak to nepřijmou. No jasně. A přijdou noví lidi. A tak to se stalo. Přišli noví lidi, kteří prostě mě podporujou a kteří mi dostali tam prostě, víš, jakoby za co můžu být rád, že se Jo, vůbec stopnu to no. do Lucerny, kde hrajou fakt jako vážně jenom Jasně, ty, určitě. jako jsou kapely Šakatak, Bezaforte, světový kapely prostě, takže a to je posun během nějakého roka. Když jsem hrál na saxofon, tak jsem si zahrál pouze v kapelách. A to jako myslím jako v dobrým, víš? Takže proto si říkám, že saxofon vždycky budu milovat, ale miluji radši teď zpěv. Jak kdyby jsem se znova narodil. Hele, teďko na tom jsem jakoby, to už jsem to říkal delší dobu, ale říkám to do teďka. A teď, když si to jakoby uvědomíte, tak on je opravdu jakoby jeden z mála, který se opravdu živí jenom tou hudbou. To, To, Každý chodí do práce, má prostě vždycky nějaký ten příjem, ale ty jsi jediný člověk, který ráno vstane a musí přemýšlet, co hrát, co dělat, aby prostě ty peníze chodily. Jo, to si představte, jako abyste mi to tak každý někdo udělal, všechno vyhodili a živí se fakt jenom tou hudbou. Peťa Guida byl taky takový, ale ten už taky jezdí rozvozy a dělá takový ty svoje věci a tamhle to teďko taky něco natáčí, nějaký videa. Ale ty jsi opravdu jediný člověk, který fakt ráno stane a nemá nic jiného na práci, Jen jenom tu tu muziku. muziku. Nic jiného neumím ani. Makal jsi někdy, dělal si ručně? Jo, byli jsme dělali spolu tady v s Karou, práci, u nich na určitě. firmě Co jsem dělal. kecáš, ty dělal vole? přidavače, Jsem dělal co u nich na mluvíš, firmě. more? Mě Jako, to... A jak dlouho si vydržel 2 dny, ne? vždycky jsem vydržel třeba týden, no, nejdýl. On mi nosil maltu v To nemůžeš, kolečku. dělal jsi někdy takhle se tě tam, dělal jsi někdy v práci třeba 3 měsíce? Dělal Ty jsem jsi nejdýl uklízel v té měsíc firmě, ne? a půl a to jsem dělal v želetkárně se Středou Albertem. Tady, za Teplicema. No, Za Teplicema. to jsem tam dělal měsíc a půl a strašně mi vadilo, když prostě přišli a koukali na mě, řekli mi, proč neděláte. A já nemůžu být ten člověk, který jakoby je nade mnou. Jako, chápeš to, já to No, že není, ti prostě někdo poručí, co máš dělat, no. no, automaticky prostě už mám nervy a musím to končit, no. tam jsme mu dali kolečko, plný malto, Špinavé. tak, šel. Teď jsem přišel, celý jsem to A jiná jako práce prostě ještě něco? Já si vím, že si něco Já bych možná dokázal, kamiony, ne? možná, jak? Kamionu si taky to dělám vykládal, já, ne? ne? To bylo mýho šváry, Šugio to bylo. Jsem Ale ty jsi tam dělal, ne? To bylo, Melouchy, nebo co to jako, že mi bylo, ne? zbytí zavolal, ale potřebuji, já nevím, 2krát do měsíce vyložit, tak jsem šel, ale... Takže jinak prostě žádnou práci, nikdy žádný záznam, že ty si někde byl zaměstnaný. No, to je žiletkárna a pak ještě za žiletkárnou je kabelárna, ne? Tak tam jsem dělal možná díl.
Možná 2 měsíce, no. No ale teď už to změnili, zkušební doba je až od 4 měsíců se počítá, takže ani zkušební dobu si neodmakal. Ale tak to jako to je úcta, jako že fakt pokoná, že ty to vlastně dokážeš To jo, to se určitě. uživit a žiješ si na nějakým prostě na nějaký úrovni, že Jasně. vlastně i žena je zaopatřená, děti Jasně. jsou zaopatřený, všechno zaplacený, ještě si dovolí třeba oblíknout, koupit, tady to jako není prdel No dneska, jasně, jo. no to A on určitě. prostě tou hudbou, dřív si ještě vlastně, když si dělal ty pohřby, to byla taková ta tvoje záchrana, co si pamatuju, si hrál Jo. s náma, takže tam vlastně byl příjem, ale teď si vlastně seknul i s tím, protože ti to nedělalo dobře, nebo něco, ne? No, víš, to jakoby i nedělalo dobře, protože jsem si řekl, že vlastně jako mladý kluk vidím celý týden jenom, jak se rakve dávají dolů. Mm. A začalo to, když jsme hráli malýmu dítěti. A viděl jsem Bajka brečet, to je hoslista. A to mě tak jako u mě uchovalo nějaký takový pocit, jakože dítě dávali dolů a ten hoslista brečel. Tak se mi to nějak dotklo, víš? Jako nějak, nevím, Já mám za to, že tady ten problém měl úplně stejně Jára Rašej. Jo? Že byl hrát pohřeb jakoby prostě Já nevím, nějakému proč on dítěti přestal. A on a, říkal a, z práce, a měl z toho Ne, nějaký ne, stresy a ne, depky. Ale to a- hodně kluků takhle má, jako že většinou, když vidějí to Musíš být dítě silný, už a tady to, tak musíš musí být to silný, pochopit. jakoby, musíš být Musí silný. mít povahu na Musíš mít to. na No. A já povahu. jsem ježišmarja, Ježíš. my jsme však řekli, jako, je to blbý, to ani o tom asi nemusíme ani mluvit, ale šli jsme fakt jako s klukama třeba na pohřeb s tím, že fakt jsme se smáli, ne pohřbu, to nikdy v životě, No, ale jako v sranda mezi autě, váma, v no, autě jsme se sranda. normálně jako prostě povídali a vůbec jsme nebrali, že jedeme prostě cestou na pohřeb. Až Ale když jsme hlavně- vstoupili do toho kostela a stáli jsme v kostele a hráli jsme, tak jsme si jako vždycky uvědomili, že Ale hlavně ty je pohřby, to smutný, no. v jednom dní byl pro 2-3 pohřby. No tak to jsou rychlý prachy, že jo? No, To a vem si, že no. a ono potom jsme začínali na nějakých 1000 koruně a potom už jsme měli každý 3. A pak jsme měli i 10 za den. Jo, a potom každý den 10 000. A třeba 4krát do týdne si měl 40 Když 000. to vidí sociálka, jak si v prdeli. Ale já jsem Míčo. Takže Ne, si ale vem, no, je to- že 40 000 týdně a třeba jsme byli ve 4 lidech. To byly nehorázný peníze. Ale jako zase můžu říct, že tak, jak mě naučila i cymbálovka hrát, to se týče saxofonu. Tam si taky dostal nějakou školu. no, ne? Jako, hlavně tam to vnímáš jinak. Tam za tebe fakt hraje to srdce u cigánů. Tam to nehraje, že to máš naučený. To nejde prostě jako se naučit, aby to znělo To musíš hezky. cítit. To musíš cítit. Hmm. A To se nedá a naučit. však No. s tebou jsem hrál taky pohřeb. Já jsem byl 2krát v životě a ten jeden byl, že jsem byl Byl sám jsi s sobě. náma, nebyl jsi s náma. Já jsem byl sám sobě na pohřbu. kuci. On šel místo mě, ne? Jak Myslím. sám sobě? A já jsem šel normálně do kaplinky, nás zavolali, káve si tam, viď, teďkon Marek a Janěk byli se mnou, to bylo v Oseku nebo někde, že chtěli, aby jsme tam zpívali. No A to tak se já ti nesmějeme teďko teď zapnu, tomu, ale já vím proč. No. já ti teďko zapnu kávesi, přijde farář, ne, teďko, že se loučíme tady s tím úmrtím, s Martinem Kaločajem, Yeah. a já opět, co? A já myslím, jako, že to je vtip nebo něco, ne? Ten, co umřel, on se jmenoval stejně jak já, Jo. tak se normálně prostě přiším, že ty si do toho žiješ, že jsi sám sobě na pohřbu a ještě tam jdeš hrát, vole, sám sobě. Já jsem byl hotový. Po druhý pak A jdeme po druhý spolu. jsme šli spolu, ne, se Zdenkem? Spolu se Zdenkem, já mu říkám démon. A to už bylo vidět, to už šlo prostě, že on nemá hrát pohřby, protože to, hned mu to dávalo, jakoby ten, Takový ty, jak ty příznaky. věci, víš, jako Příznak. on chytil démon a rozbila se mu harmonika v ten pás, spadla mu harmonika. Jo. Ale já jsem rovna dal akord, tak víš, to udělal. No jasně. A lidi všichni se otočili, co je? A teď si představ v kostele, ta ozvěna nebyl. jasně. A já jsem to zavázal, jednu stranu jsem měl takhle podřadou, teď jsme šli, já vám řekl akord, po druhý pásek. Říkám, no tak to už neodehraju. A pamatuju. Nebylo ti to Souzený, souzeno, tak, no. to je to slovo, no. Pamatuješ, jak ten pán, my jsme šli jednou hrát pohřeb a taky blbý, ale my jsme šli hrát, pamatuješ, jak ten cigán řekl Zděnkovi, hele, prosím tě, Převrat si ty tepláky. otoč si ty tepláky. Třeba tady měl Adidas. Jsem byl takový Adidas. A my jsme, já se omlouvám, ale my jsme šli do toho kostela. My jsme se takhle postavili. Teď najednou on začal hrát, teď začal to úplně troubit. Brácha prostě smích, já taky a Marek šel do té kaple, jako když se jdeš jakoby Svěřený. svěřit, na jako, zpověď. No, a tam hrál, on si šel sednout jakoby mezi lidi. To nešlo vydržet. A teď, Aby se byli od sebe. a my No jsme jasně. všichni, A jsme nemohli na sebe koukat. my jsme nemohli zkoukat Já na jsem sebe. takhle hrál, protože víš, co ty přijdeš a oni mu řeknou,
Můžeš si převrátit ty kaloty? On ještě říká, ne, ten pan, my přijeli cigáni ze Slovenska, to nemůžeš tady to. Tak jdi tam, no to bylo fakt jako moc. Kolikrát jsme zažili i to, že třeba nám to bylo tak jako líto, ne? Že dali jsme ruku upřímnou soustrast, prostě je nám to fakt líto, on jdeme pít. Víš, jakože prostě jsou i taky lidi, kteří, ale jako pohřby, musel jsem úplně zrušit, už jsem nehrál dlouho pohřeb, možná je tomu rok a půl, už dokonce. Tak ono, já si myslím, že teď už vlastně někde na jakým žebříčku seš, tam se to ani nehodí, aby si potom... Jako musíš to začít vnímat, jakoby tak už hudebně, ne jakože jenom, že jsme kamarádi, pojďme, co zahrajeme si, víš, to už tak jakoby tady v tom musíš to brát jako profesi. Ondro, vnímáš, já to třeba takhle vnímám, ale v jiný branži, ale tebe se zeptám, protože teď vlastně jakoby rosteš, vnímáš to tak, jak to vlastně funguje, že čím víc rosteš, čím víc jsi sám? Já jsem úplně sám. Úplně jsem sám. Já vlastně... To je vlastně, to tak funguje, ale To tak je, no. úspěch ti dává samotu. No jasně. Dává, no. Jako, hele, já jsem byl teď na akci v úterý, co jsme hráli Den Romů. A já jsem byl hotový, že mám tolik lidí kolem sebe. Jako ne, že jsme kamarádi, jsme jako tak, jak my, jestli se tam napíšeme, zavoláme, když se potkáme, zamáme na sebe nebo tak. Ale jsem byl hotový z toho dne, jakože ty vole, tolik lidí jsme. Já jsem normálně skončil, šli jsme jako na afterparty, ani jsme se nikdo nepřevlíkli. Oni si dávali paňáky, já jsem šel tancovat sám, já jsem si tancoval. Jako rádo, že prostě jsem si říkal, ty mezi lidma. Vždycky jenom prostě sám do auta, na akci, odspívat a sám domů. No, a tak, sám. jako víš co, hodně lidí mi říká, tyjo, mě by to nebavilo, nebo jak to dáváš. A já už jsem si tak zvykl, že když mám s někým mít, tak samozřejmě je to lepší, ale jako nepotřebuji už ani. Prostě sednu, odjedu, odehraju. Tak ono si na to zvykneš. Dřív, Na když jsme všechno si hráli zvykneš, si na hrát s náma, tak jsme si říkali, ty vole, mě by nebavilo jít prostě na hodinu, otočit se z domu. Protože Chceš prostě hrát, bavit se, chlastat, tady to ne. já už teď chápu ty slova, když pamatuješ Botlo. Hodněkrát jsme byli s Botlem na akci a Botlo vždycky říkal, musím odjet z tohle, Vždycky já odcházel. už jsem KO a tady to. Jak Fakt zdravíme to tak je? Tomáši. Fakt to tak je? Ty prostě Ale si to protože užiješ tu hodinu. ty to musíš přepnout, že to už máš fakt jako jenom práci, ne, že si jdeš prostě užít zábavu a chlastat a tady to, ale prostě máš to jako práci a pokud chceš, aby to mělo úspěch, tak to musíš takhle prostě dělat. Tam je buď a nebo. No, Jinak jasně. to Ale nejde. pokud chceš tady to dělat a chceš tak vypadat před lidma a chceš, aby tě tak vnímali, tak hodně věcí, které pro nás, co tady zrovna jsme, přijdou asi nenormálně, bo si řekneme, no ne, přestaň, protože každý se známe tak jako, No že, jasný, no. ale musíš přepnout, jinak tam nikdy nebudeš. Jednoduše řečeno, zakázaný ovoce nejvíc chutná. Pokud jsi zakázaný, tak jim chutnáš. Pokud se jim rozdáš, tak potom už si tě neřeknou, ty nejsi celebrita, ale tady chlastáš, sedíš tady celou Ale jak noc. jsi říkal, Je jak to jsi říkal tak, no. třeba s tou dobou, sice oni to měli fakt úplně strašně moc těžký, jako možná Tak já jejich jsem to dobu, zažil taky, ale... no jasně, no tak samozřejmě, ale Tam možná rozdávali jejich plagáty dobu a tak, no. bychom asi nikdo nedokázal to, co oni. To Ale zase 100%. to bylo jiný, protože No, tu hudbu si, nebo v tu dobu, tu hudbu fakt milovali, prostě šli za tím, měli sen. Hlavně Dneska tam to je byla... jiný, dneska uděláš skladbu večer ve 12 hodin, dáš ji na Facebook a z hodiny se stane Ale celebrita. kluci, to je taky tím, že za tu dobu, co oni žili, ještě můžu říct i já, ty posluchači byli kvalitní. Ano. Ale ano, Byli kvalitní posluchači, Ano. kteří vlastně šli za těma notama, za Ano. těma akordama, Ano. poslechnout si toho muzikanta. tu harmonii, všechno. Dneska jasný. tam do lidí jenom, aby drželi ten Ano. telefon, je Ano. víc absolutně Tak. nezajímá. jo, Nic. Ty Aby jsi to se řekl úplně pochválili přesně. druhým lidem na Ano. svoje na Jo. Facebooku, že tam byli. Já A že jsi oni to ho řekl natáčejí. přesně. Vůbec nic tam jiného nehraje Ne. roli. Jejich publikum, naše to samé, my když jsme vydali první CDčko, tak to bylo prostě halo to samý, Robík nám ho vydal, Jo. tak bylo halo všude, vole, že prostě tamhle zahráli to hezky, tamhle dobře mají zpěvy, mají vokály a šlo to. A to tady musím taky vzpomenout, my jako skupina Kaminiko, jak my vůbec jsme začali, bylo na jejich zábavě. Ve Varšavě. My jsme šli na jejich Kdo jsme zábavu na do nich centrálu nezačali, a oni nás vyhlásili do mikrofonu a představili nás, tady máme novou kapelu, Kaminiko se jmenujou a teď vám zahrajou. A my tam lidi, jsme byli mladí cucáci, šli jsme za jejich nástroj a šli jsme hrát. To je co?
Oni nás vlastně jakoby ukázali podstatné. lidem. My jsme vám No dali- jasný, ne. My jsme vám dali prakticky inspiraci. No, vy jste takovou, nám ne? dali vlastně takový ten start, no. A pak vy jste byli taková jejich jakoby předkapela, My ne? jsme byli Vždycky. předkapela pro ně, no. Jakože prostě jste tam... Pak jsme to udělali víckrát, vždycky, když měli nějakou akci, byla příležitost, tak jsme šli s Vždycky nimi a my přijeli, jsme tam vždycky šli si zahrát. zahráli. Ondro, jak bylo na... jsi byl teďkon v Lucerně, ne? Mhm. Jaký to tam bylo? Jo, bylo to dělo. Jako měl jsem Pocit? strašnou trému jsem měl v začátku, protože už to je úplně jiný, to není jenom, že přijdeš a tady máte počítač, tady zapněte počítač, udělejte mi tohle, připravte mi mikrofon a já Jelo to live? Jo, live to jelo. Bylo to úplně jiný, prostě hlavně Ara Art to mají postavený už na profesionální úrovni. Takže tam přijdeš, jdou tě nalíčit, jdou se o tebe postarat, tohle a dostane se ti to do hlavy úplně jinak, jakoby víš, jakože si řekneš, no, tak dneska nesmím to zkazit. More, ty usínáš? Poslouchá. Jinak. Ty normálně usínáš tady, co ti je? To ti přeskakuje? Ty vole. Co? Koukám na něj a Rigol úplně. To je dobře. Protože ho vnímám, poslouchám. Jo, Ty ne, ty ho Tak nevnímáš. vnímej s otevřenýma očima, Já Ludvo. bych ti něco řekl, ale já radši budu ticho. Vnímej otevřenýma Polatá očima, tím kamaráde Martinem, můj. tak. Já vím, o čem ty přemýšlíš. Já nepřemýšlím. No tak. Ale když se něčemu divíš, tak zavři pusu a otevři oči. Lučo, to s tebou mluví. Dáš si paňáčka, Strido? Mám auto tady. Jo. To nevadí. Ondro, Lucerna, jsem tam viděl tvýho tátu, ty jsi ho tam vzal, nebo on tam byl pozvaný? Oni se přišli na mě podívat na koncert, vůbec to nečekala to ani Pavlína Matyjová, nebo jsem vystupoval a prostě já někdy to tak mám, že mi na cvakne vidím někoho, kdo tam je z muzikantů, víš, jakoby... Takže ty si ho zavolal jako z publika? Z publika, To nebylo vůbec někde vůbec na připravený záznamu? a on ještě přišel a když přišel na podu, tak mi říká, nedávej tu naší, nedávej to, já to neumím. A já mu říkám, přestaň. A Kdo jako? Táta? Mu říkám, přestaň, to dáme. A ještě více o to, on měl úplně strach, jakože co dáme. A jsem věděl, že tady ty čardáše on zná, víš co, tak jsem to spustil a už si uvolnil, už to zpíval, takže dobrý. Jo, bylo to hezky. A vůbec to nečekal, tohle. A hlavně i pro lidi to bylo hezky, víš, jakože to... A pak jsi šel teda po Lucerně za 2 dny hned do toho, ještě do Mezinárodní den Romů, ne? Tam si vystupoval taky. Tam jsem byl sám, no. A tam to vlastně pořádali jedné a ty samý lidi? Jo, pořád, no. Ano. Tam to bylo taky jako asi, ne? Tam jsem viděl nějaký videa po afterparty, tak tam jste jeli Tam docela to jelo pecky. pecka, jsme skončili kolik, 7 hodin ráno. Všichni Bylo to napitý. dobrý. Bylo to pecka. Taky prostě, víš co, ty lidi, kteří mají fakt velikánský jméno, tak tam jak kdyby na to na všechno zapomněli No, jasně, a prostě no. jsme jedna parta, bavíme se, pijeme, chlastáme a užíváme si. Hlavně kapela, co tam byla Eugen Botoš a jeho segra. Tak zrovna tady ty velký jména, fakt jakože velikánský jména, To pro jsou- muzikanty, pro Ano, nás, to jsou jakoby, profesionálové. tak úplně normální lidi. Oni skládali tu hudbu pro každýho, ne? Ale já jsem mu poslal stopy, protože chtěl pár věcí, co oni neměli dechy, takže jsem mu Já jsem tam slyšel, tam hráli tvoje kytaru, tam hráli úplně přesně, no. Tady ty věci jsem mu tam to poslal a zbytek dohrávali. Ale udělali to trošku jinak. Poprvé z začátku, živej, ne? no, živej cymbal, výborný cymbal. Z začátku, když jsem to slyšel na zkoušce, protože zkoušku jsme měli v pondělí, tak chtěl jsem to trošku, ty mě znáš, jaký jsem trošku jinak, ale řekl jsem si, ne, nechám to tak. Proč by ne, nebudu to měnit. A naštěstí má to úspěch. Nebo mělo to úspěch. Super. Jo, spolupráce Review. To už si teďkom vydali, nebo ještě ne, tu poslední? Spolupráce? Ne, teprve budeme vydávat. Budete vydávat? Budeme vydávat. To už bude několikátá spolupráce, ne? Jak vy, jako to On mě máte oslovil mezi na sebou? to první, to je to Baby pro mě, já už nejedu dál, to je první. Pak byla druhá, kde vlastně jako ne Review, ale to mě pozval Jara Olach. Olaf tam Tam byl, jsme no. byli jako všichni, já, Bixi, Jara a Review. Pak udělali další čardáš, takový bláznivý, oni dělají čardáše. Já jim No, já říkám, že tomu to říkám nejsou, takový gážovský čardák. to nejsou čardáše, já jim to furt říkám, jako hlavně Járovi, že to není čardáš. Ale musíš to hrát tak, jak to chtějí oni.
a jejich lidi to ocení. Jejich lidi Oni- to mají. oni no. mají Takže svoje oni jdou na posluchače, Majele, ano. na Mají Majele, na co je jeden z jasně, největších jasně. festivalů a tam jako, tam to s nima třeba zpívá 20 000 lidí, jo, snad. Nebo kolik tam měli teď na posled. Jasně, no. To je něco jako pomaranče, prostě No, jasně, to no. znají, Oni tak to znají, se to snaží chtějí. Tam to, přizpůsobit tu hudbu pro ně takhle. my když vezmeme kytaru, tak my hrajeme tu, prostě, a oni to nechtějí, oni to musíš prostě podle nich všechno. Ale dobrý, mají úspěch tady s tím a teď děláme úplně solo, jakoby jenom já a Rešu. A Takže jste spolu normálně prostě kamarádi. jo, jsme dobrý. On si mě všimnul a voláme si, píšeme si, jsme dobrý kamarádi. To je dobrý mít takový kontakty, no. Určitě, no. Hlavně on je lidský, on není jako, on si přijdeš k němu a on s tebou nebude rozebírat hudbu. Víš, jako, No jasně, proč no. rozebírat, víš, jako, jdeme si povídat, jak se máš a tady to. Ondro, že se vidíš za dalších 20 let? To je těžké, já se bojím každou skladbu, kterou vydám, tak se bojím, co bude dál. Jak víš, je to prostě realita, jo. Vždycky má někdo nějakou éru, pak Ano. to prostě padne dolů. Byli to všichni, byla ta Dorina, byla to Vanessa, byli jsme to my, byli to prostě každý. A pak to spadne dolů a pak už je to těžký udržet. Když se to třeba stane tobě, jsi na to připravený? Máš nějaký plány? Hele. Protože třeba my jako muzikanti máme práci, já Jasně. podnikám, kluci podnikají, každý, ale ty vlastně máš jenom fakt tu hudbu. Já do té doby, vlastně dokud jsem si neuvědomil, když jsem před rokem byl úplně na tom jakože fakt špatně hudbou a i finančně, protože neměl jsem hraní, vlastně jsem nebyl cenej ani pořadateli ani za 2000 korun. Když jsem mu třeba viděl, dříve jsem udělal před rokem to, že jsem viděl, že je nějaká akce a napsal jsem mu, ahoj, nechceš mě jako hosta? A on mi napsal, kolik chceš? Napsal jsem mu třeba blbých 4000 prostě. Co si dneska se tomu už směju, ale No, napsal jasně, jsem mu no. třeba 4000 jenom, abych měl nějaký hraní. Tak mi řekl, ne, nezlob se, to třeba příště. Jo? Takže a to chci říct, že prostě jsem na to hodně tlačil. Hodně jsem moc na to tlačil. Prostě chtěl jsem být všude vidět, chtěl jsem prostě být úplně dokázat všem, že prostě jsem já zpěvák a No, to jasně. bylo to špatný. To bylo to Jasně, špatný. no. A přišlo to tu dobu, kdy jsem šel prostě k Pepikovi Dančovi do studia. Ten mi strašně moc pomohlo. Skamarádili jsme se, je to jak můj strejda, jak můj brácha, jak můj kamarád. Chodím k němu do studia, ten člověk taky nikoho nemá. Má jenom svoji manželku a říká, mám svoji manželku a tebe. Strašně se ke mně změnil, nebo celkově. Vždycky se ho vnímal tak jako trošku jinak a teď je pro mě fakt jako kamarád a on mi v tom pomáhá hodně. No dobře, Protože ale muzikant- jako máš něco v plánu teda, nebo připravený momentálně, když se něco stane, nebo prostě nebude to vždycky nahoře. Nebude, víš no, co? tak... Je to těžký prostě to v dnešní době Hele, udržet. nepotřebuji být pořád tam, kde, jak to mám teď, že mě vnímají, ale stačí, když to udržím. A skrz to, že já nic jiného nedělám, než fakt já mám dny, kdy chodím do studia, makám a vydávám, tak to budu dělat furt. A pokud to padne, tak ať to padne, ale už jsem chytrý s tím, že prostě musím ze všeho, co teď udělám, dát na bok. To znamená prostě finance a všechno, abych prostě se měl líp. Abych byl prostě udržený s těma, abych byl nezávislý prostě na tom, jestli budu mít Musíš hraní teď nebo zamakat, nebudu. dokavať to jde, Dokovat to jde, využít toho, aby Ale si, hele, oni to mají aby i si z toho sportovci. vesáří Mají to prostě profitoval. všichni, Prostě, takový ty umělci, každý vlastně využívá tu situaci, kdy to jde nejvíc Tak. a s tím si vlastně udělají už nějakou bokovku, aby Tak. to prostě Hele, mělo to samý nějaký rytmus. tok. To samý rytmus prostě, jak on si žije. A on ti řekne, mě nevolejte do klubu. On nepůjde hrát do klubu jen tak, on si čeká na léto. Už je to i rozdělený tak mezi Na ty muzikantama, festivaly. že už některý muzikanti třeba u nás u Cigánů je to, pokud ho nevidíme na akci, pátek, sobota, že Tak nehraje, tak skončil. skončil, on už nic není. No jasně, Ale no. pak se dostaneš do takového levelu, že ti nemusíš hrát, že stačí prostě si jít 2x, 3x za měsíc, nebo 2x, čekáš na Majalesi, protože Majeles začne třeba v dubnu, končí v srpnu. No jasně, ale brácho, pokud jdeš hrát festival za 15 nebo za 250, je rozdíl. to je No, pravda. to je jasný. No a právě proto musíš takhle prostě makat, aby se tam jenom dostal. Ne na Majalesi, ale za cenu třeba jako, hele, Bobby Blaze 55 000, 60 000. Benjík začal na 15, teď byly nějaký... Z dvojku v Ústí, pamatuju, no, jsme tam jasně. hráli dvojku, tyjo. A 60 000, jako a vem si to, když Uděláš máš dva a stihneš 4 a- kšefty v létě, že No jo? jasně, no. V létě máme vždycky třeba 3-4 kšefty, že fakt to je, jako by máš festival, když tam. Máš 200 000 za měsíc, uděláš
No, ale tak to je otázka, jestli se tam člověk dokáže, což já věřím tobě, že jo, protože jsi taková ta hlava dutá, že prostě když jdeš, tak jdeš. To musí být k tomu. Pokud někdo Musíš být uleví tvrdý na nebo sebe, no. dá něco přesně tak, ty jsi to řekl správně, musíš mít sám na sebe svou kritiku prostě. Já jsem to samý takhle jako v biznisu, mě nezajímá ničí názor, nic, jedu prostě. A to si myslím, že si trošku i pochytil ode mě v kapele. Jo, tak Že jsem byl já takový ten jak beran. Pedant, no. Oni mě nenáviděli, já jsem jim prostě přinesl věci, tady to si oblíkneš. Oni si to měli nervy na mě, ale museli si to oblíknout. Jasně, no. Ale proč to bylo pak jako ta značka té kapely prostě. No, tam A to kdyby bylo nebylo, to řeknu úplně upřímně, kdyby nebylo v tu dobu, protože oni to tak nosili, strejda, táta, no mé, zavedli vždycky obleky, vždycky byli líp oblíkaní než my. My jsme pak začali chodit už víc jako tak moderně, jako ty tričko, ale oni si to nedovolili, pro ně to byla ostuda, kdyby jste šli někam třeba někdy bez obleku, ne? No, Nebo košile. Vždycky to musela být Mluv košile, do mikrofonu. musela být košile, No. kalhoty, sako, to je jasný. Ne? A vem si to, že on to vrátil Aby na si scénu, že vypadal všichni trošičku stejně, jako a člověk, pak si no. viděl, že celá slovenská scéna, romská, všechny do Jo. jednoho, do teďka. Jo. Obleky, Ale my jsme nedávno na to vzpomínali. Myslím, že jsem viděl i nějaký stream u Kováče, nebo někdo tam dělal stream a vyprávěli tam o tom, jako, že oblíkání tady to, ale nikdo ani jeden nezmínil, že prostě jsme to vydali my. A tak to je. To nikdo neudělal, každý chodil oblečený tak, jak chodil. Jo, předtím ta éra, jo, jak to Jasně, měli, tam jasně. musel být prostě oblek a tohle. Ale pak, vole, co si vzal rifle, tričko na to a šel si. Slováci, vole, jezdili spocený z cesty rovnou na pódium a hráli. Až pak, když jsme to zavedli my, i s klipama, i s oblečením, tak postupem po tom času každý se od nás učil, vole, a pak už to dělali dneska. Dneska už všichni dělají frajery, vole, že jsou oblíknutí. Ale tak jako já jsem rád za to. Jo, Akorát že ti jo. to někdy zamrzí, že se chlubí vlastně cizím peřím. No, vlastně to to už je říká, taková víš. doba, už to tak je je. dneska Ale taková. dneska tak to je, tak no. je. No jo, no. Strejdo, jaká vy jste rodina, jenom aby věděli posluchači? Tohleto nejmladší z rodu Hamru, náš Ondrášek, já mám strašně rád, protože jde v mojich kolejích, když jsem byl já mladý, tak jde v mojich kolejích a on je prostě mýho synovce. Syn. Takže tvůj táta je synovec. Jeho otec je můj synovec. Počkej, tak jako jeho děda je tvůj brácha? Ano. Ano, ano, přesně Ano, tak. přesně. Fakt jo? Takhle. A teď je to můj děda. Tomu říkám furt. Takže ty jsi jakoby dědovou brácha. Jo. Synovec, aha. No kluci, taková ta zakletá téma. Co říkáte na dnešní dobu? Muzikantství. No, tak Třeba to je Jarka. Ona je frajerka, ale pozor. Ale ona to takhle, to máš pro a proti třeba. Někdo to bere z hlediska toho, že si to pustí, to je sranda, nebo prostě, jako to mám říct. Ale já ti to řeknu úplně na není rovinu, to jak to jako je. pro... Řekl, Ničí že... vina to není. Každá kapela hraje tak, jak umí. No jasně. Zpívá tak, jak umí, Ano. ale Ano. posluchači jsou postižení. Ano, To je to jsem jasný, chtěl ne? říct. Jo, to nedělá kapela. to Tady- jsou tady- posluchači. tady už- A dnešní vysvětlit. mládež, ty posluchači, ty absolutně, ty muzice nerozumí. Ne, Ale ještě 10 let dozadu, když si vezmete, Dneska tak víš, co dělají, to, co si řekl přesně. Telefon, no 10 jasně. let, když si vezmeš, tak A jsme oni tady... nevnímají tu muziku, co Ano. hraješ, ano. ale Ne, vnímají ten telefon. 10 let dozadu No. jsme tady řešili, že vlastně chodili kapely hrát po cenu. Někteří, jo, prostě byli tady takový ty, že prostě z ničeho nic začaly padat kšefty, protože tamhle hráli kapely, bylo jich, já nevím, 5-6 a oni tam šli prostě o nějakou cenu dolů, jo, to a dneska to převýšilo v to, že prostě tady máme tady ty internetové celebrity a je to prostě tak. A neuděláš s tím nic, a když se ti to nelíbí, tak se na to nedívej, takhle ti to řekne prostě ty lidi, tak se na to nedívej. Já jsem zastance, Jo. jako v tom zastavím, jo. Já jsem zastance toho, protože to hodně vnímám. Hmm. Navnímal jsem to tak, abych tomu sám porozuměl a sám, abych to udělal tak, jak to lidi potřebují vidět. Jasně. A jako nemyslím to špatně, ale každý, jestli má svoji kapelu nebo sám za sebe, tak to, že nemá ty čísla a to, že prostě má písničky takový, který jakoby lidi nechtějí slyšet, Mhm. to není chyba prostě u lidí, to je vždycky chyba prostě v tom člověku. Ty kapely, ty daný kapely, protože
musíme se přizpůsobit té době. I já jsem se musel přizpůsobit. Před Samozřejmě. nějakýma 10 lety. Jo, bych že máš nikdy některé neudělal muzikanty, to. který to prostě ne, ale já jsem No, reagoval na to, jak on nepodceněj se tady prostě tomu, že mají vzpomenul dneska tu dělat Jarku sebe a šaška. tady to, já jsem Jo, na tak tady to Jarka, reagoval, tak to jo. je to Že dřív jsme řešili tady mezi muzikantama, Jarka je kdo spíš co to, takový, jako jak se ale tomu říká. to je showman, nebo prostě, Ne, ještě to druhé slovo. to je, no bizar, Jo, bizar. no, to samozřejmě. No je to bizár, ale to nepatří potom k muzice, ne? Ano, ano. Jaký muzika dneska chce dělat ze sebe bizára? Jako být bizární. Já jsem jako viděl, že dneska si ji nejde. pozvali někam na akci. To jsem jako nechápal. Jako to bylo, jako ještě ten internet chápu, že vydá písničku, smějou se. Já jsem se tam tomu zasmál. Jak byla v kočárku. Jo, Ona si jasně, ho no. dělá, ona se Já tam... jsem se jaký tomu smál. Jako, když to tomu Jako se jo. zasměje, že má srandovní slova, vidíš, že ten člověk to nebere jako, že Po muzikantské dělá své- stránce, no, to- ale dělá to pro show. to Dělá to pro show, ale Ale tím to kazí nám... naštve to prostě pravý muzikanty, kteří Ano, se snaží jako chápu a právě nedostanou muzikanti, ty čísla, který dostane tam člověk, který se dělá blbečka. co se u mě změnilo právě. To, co se třeba i, co dokážu, Jako když se já bavím bych- s tátou, víš? Já bych, jakoby, co tady teď Ondra zmínil, že, jako že se musíme přizpůsobit lidem. To je prostě to, co udělali všechny kapely a to je to špatně. To je to špatně. To je takový to Protože schodit sebe, dneska jako, přijde- no. dají svý ego. protože přijde člověk pod pódium a řekne, zahraj mi tuhletu. A on ví, že ji zahraješ, protože ji dneska musí umět každá kapela. Jak ji neumíš, My tady to neděláme. já jenom říkám, jo, 90% kapel. A jak ji nezahraješ, tak je bordel. Je bordel. Proč? Každá kapela má mít svůj repertoál, svoje písničky no. a hrají a lidi si mají přizpůsobit muzikantům, co hrajou, a ne, že my se přizpůsobíme lidem. No, tady na to jsou třeba nastraní na nás, my když To jdeme je hrát špatně. a oni si pozvou skupinu Kameniko a chtějí písničku tam od Kamaru. Tak jako sorry, ale Marek je na této taky pes, on ti prostě nezahraje. Hrajeme svůj repertoár, No, jo, jasně. Čardáš musí hrát, Jasně, tak prostě to je No, to celkově. je jasný. Ale co se týče ploužáku, funky, je tady to je prostě, Já bych my řekl, jdeme hrát za naši hudbu a nebudeme Ano. hrát něco jiného. Jako dneska jdu na akci, tam 3 kapely a hrajou stejný a hrajou repertoár. úplně ty samé písničky po sobě, Ano. chápeš to? Jako A jak tam kdybych jim si pořád měl- to vyplatí za 50 No, Jo. jako já, kdybych si měl dneska, takhle, kdybych jsem si jako představil, že bych hrál furt v kapele, tak bych to měl hodně těžký, no. Protože já vás úplně chápu v tom, jakože, jako víš, chceš si prosadit svoje, Ale to je to ale právě... je prostě je doba taková, jaká je. Já to beru teď už vnímám jinak, protože to dělám jakoby po svým, ale kdybych měl být fakt jako normální originál kapela, tak je to fakt těžký, no, to chápu. ono hlavně za mě se vytrácí prostě to naše Romipen, prostě rozumíš? Tady tím, co Ale prostě, to je tou mládeží. to je ta mládež, ano, Ta mládež roste normálně totálně do kryva. nic si Jak z to toho vnímáš, neberou, Frejda? Ten by to prostě mohl nic. Dneska se Dneska takhle, naučíš, Patriku. dneska se Ukaž mi naučíš, kapelu, která hraje celý večer live. My taky. No to jsme my, jako co jsme tady. Jo, ale ukaž mi další kapelu. Jak oni nehrajou, jako to? Automat, ne? ne, ale tady to jsem chtěl říct, já na tady Já to tom neuznávám. ne, My jsme začínali hrávat, jo. A co jsme měli jediný, měli jsme bubeníka automata, to Ano. všechno. Jinak všechno bylo live. Takhle, no to je pravda. Všechno. ale Všechno bylo live. proto říkám, neucuzuju to, protože je dnešní doba, tam to jste měli vy a dneska ty možnosti jsou, jo, a říkám, dneska To je zase ty jsi se technologie. dřív, ano. tak technologie, ty jsi se dřív musel učit a hledal si, tak co tam dal za hang, rozumíš, a trápil si se No, a musel jasně. přijít až čtvrtý Ale člověk, bylo to hezký, když Ano, jsi se musel právě, přijít trápil. až ano. čtvrtý Rozumíš? člověk, který Že jsi který měl z toho ho radost, strčil a že jsi to teprve si naučil. že ses to naučil. rozumíš? Protože, ale No. dneska řekneš příklad, naučím se od mezzoforte, Pustím si jenom to na příklad. YouTube. pustím si to na YouTube, A je to tam mi to ukáže prostě zpomaleně, každý tón, jo, co tam mám zahrát, ty tomu budeš věnovat 2 hodiny, naučíš se to, pak někam přijdeš a jsi mistr světa. V tu chvíli. Já neříkám, pro mě není špatně to, že jsou tady ty technologie a ty vymoženosti, to je v pořádku. Protože se můžeš se Ale- posunout tím dál, ale... A pokora těch dnešních jakoby nových muzikantů a úcta, respekt, jakoby vzájemně Není. není. Ale jako vemte si A ani zase nebude. To, Do budoucna ani nečekejte nějaký no ale takový stejně se zázrak. musíš to chápat to, že hodně lidí, kteří jsou jakoby na pódium teď, ty noví, tak jim je třeba 17-18 let.
A oni neznají tady, tu, tak, to oni zase tady neznají toto tu, myslím, ano to, protože tu prostě, historii, víš, ne co tak, bylo, to je přesně. taky to To prostě, no. neznáš, to je jasný, že to nemůžou Jako, znát. i já někdy za mnou přijde prostě... Ale to klávesák samý měli nějaký třeba, když oni byli v nějaký, prostě v nějakým věku a měli taky mladší, No jasně. jako Jo, jsme ano. byli my, Ale- ale nevyrostli jsme takhle, jako jsou teď ty Jako mladí. já mám Je třeba celkově jiná doba, to prostě Tak, buď ale pochopíš, hlavně nebo to nechceš to, no, přímo. posluchači, ty kvalitní posluchači, Už jsou starý. hlavně jsou starý, ale plno kvalitních posluchačů emigrovalo, plno cigánů odsačilo pryč. v A těch to je jedno, oni 90. ti udělají letech. čísla i z dálky. Dobře. kámo. Ale musíte si uvědomit, že sem postupně přicházelo v těch 90. let ty Slováci, ten východ a tady to všechno. A Ale to more, tak těch řekni mi, ty lidí, vole, ale 10-15 let Martine, zpátky, když tady v Teplicích dobře. si zazněla pavlovská písnička, tak fasoval. U Jo. nás to nebylo vůbec. No, ale prostě. to je přesně Fasoval, ono, vole. protože nebyl jakoby A teď To- si vem, že to normálně dneska přelomilo dneska, všechny lidi. ano. I ty prostě budeš doma A víš chlastat. proč? Ale už to nechápu. Protože ta mladistvost dostala možnost těm sociálním sítím a to dělají oni všechno. My takovej, když si vezmeš youtubera Taryho, když z něho udělali milionáře děti. Moje dcera mu osobně vydělala plno peněz. Protože to u mě hrálo, no ale to je přesně ono, ale postupem času, že jo, rosteš. Moje dcera ho od malička už v chodítku na něho koukala a dneska je 10 let a on za těch 10 let, on má dneska 2 miliony odběratelů a 2 miliardy shlédnutí. To je. Ne 2 miliony, No, kolik má 2 majetku, Kolik má miliardy. majetku. Ale tady říkám, baráky. ale to je tam dnešní generace. Každý dítě má doma telefon. Od útlýho věku, řeknu, některé děti mají Facebook, je jim 6. To už je, jakoby, řeknu, jakoby, tam už je chyba v těch rodičích. Rodiče, Samozřejmě, jo. Moje dcera dostala první telefon 15. Tak mojí holce je 10 let a ona nemá Facebook. Ani ho nebude mít. A můj, Rozumíš mi? Můjmu klukovi A tady jsou to je 4 přesně a- ono. A volám mu. Mému klukovi 4 roky a už mám 4 veškeré. Ale co? Ale tu zvednu to a řekne, tati, pojď domů. Budeme hrát Roblox. No rovno. No. A já si To je musím hrát největší Roblox. výmluvárna, hlavně Je, to no. kamaráde. Ale na to bacha. Ale já to prostě nebo já jsem už- to přijmul. Já jsem to Jo, přijmul já taky. a já právě to naopak vidím tak, že je to prostě nová doba. Bohužel. To Proto jsem jakoby já i polevil a prostě jsem se nějak jakoby trošku stáhl. Ale ty telefony máme od Jo, toho, spíš aby ta prostě práce, nás živili. ta Já to jistota. tak vnímám. Jo. A nevím, no. Ale Ale s tím teď- nic neuděláme. Ne, Můžeme jenom možná ne. tak se modlit, že ty posluchači, co jsou teď dneska mladí, tak jim něco přepne a Jo. budou chtít zpátky nějakou kvalitní Ale muziku. na jednu Ty tomu stránku, věříš? Ne, bohužel ne, ale doufám, tam pořád tam je nějaká taková ta víra, že se možná něco Ne, stane. znova něco uběhne. Protože nějaký- každý jsme byli jo. mladí. Načerpáš, jo. Každý jsme byli mladí a postupem nějak prostě Ale dorůstali. počkej, ale víš, právě to je to, že jsme byli mladí a měli jsme inspiraci jakoby v muzice. Třeba jako příklad Gypsy Tap. A poslouchal si zahraniční. Ale protože si Kapel, pořád ale vyrůstal dneska- mezi nástrojema. No i dobře, ale dneska ta mladá generace si nepustí jen tak šakatu, mezofor, ona si pustí Jarku. Čtrbu. Čtyřminutový. To ne, už dneska, Ale tak dneska z už čeho, poslouchají víc jasně, repáky. no a tady jasně, ty- ale z čeho mají potom čerpat? Z čeho mají potom čerpat? Ale s tím nic neudělám. Dobrá muzika Taková je potom z toho doba. nebude. Hele, Ale jako, my ty názory nebudeme mít nikdy jiný, protože my jsme od malička byli, ne, od malička jsme byli mezi nástrojema. Já osobně jsem chodil Martina Berkyho, klasika známe všichni. A já si pamatuju, když jsme začínali a měli jsme nějaký sbory a taneční soubory, jo a tohle, tak my jsme chodili tancovat, učit se, protože jsme měli sdružení a to nás naplňovalo, rozumíš? Dneska ty děti nevylezou z baráku, jsou na telefonech zavřený, No, jasně. nemají ty záliby jako my jsme vyrostli mezi nástrojem a já ti říkám, Na stromu. my jsme čekali, Originál. oni dohráli zábavu, klasik, přijeli domů, on ani aparaturu nikdy z té dodávky, a to měl na půdě až, tu zkušebnu. Nikdy to nevytahoval, protože věděl, že my ráno přijdeme, aby jsme si mohli zaskoušet na aparatuře a na nástrojích zahrát, na jejich, tak jsme to na tu půdu vytahali my. A on nám to jenom zapl a to byla odměna, kluci, a teď tady můžete třeba celý den si tady hrajte, zkoušejte, dávali nám rady a v tom jsme se my viděli. Jenže dnešní mládež ne.
My jsme jezdili na kolech a když jsme měli hlad, tak jsme šli na třešně, na jablka, na hrušky. No Hele, to Strejdo, počkej, já vím, vy už chce kouřit, jo, on už chce cigaretu, ale vydrž, ještě máme tady poslední tému, jo, tak jsem si nechal takovou tu dvouhodinová. poslední. No jo, to tak bývá. Ty a Patrik, Bráchové, na život a na smrt. tam je lidi věkový rozdíl, ale kdybyste slyšeli naživo, oni dva mezi sebou. Ukažte nám něco. To nepochopíte. My jsme kamarádi. Hele, já vím, tak Já to, si je, ho, to ale by já- ani kamarádi nebyli, ale jak mu říkáš? Já si Ludvu nesmírně vážím, Počkej, je to žít. já mu to Řekni pomůžu. přes dívku. Jo, to je prostě, to je můj Luďa, no. Já akorát můžu říct jednu jedinou věc. Díky Patrikovi existujeme. Jakože ještě pořád prostě Pokračujete. faktíš, no. Jare. To je jasný, jako kdyby... Patrik, když si vzpomeneš tady na středu, nebo takhle, co si vybavíš jako první, když... jako pomož. Jako, hele, já ti řeknu takhle, jo, A teď nekoukej, že kamery Ne, jsou ne, zapnutý. ne, vůbec, tady to chci říct, já jsem s nima vždycky chodil, jako jsem se mezi ně spal, Mhm. protože prostě pořád je to Tak si Ludva cítil tu Gizman, teplickou hudbu, viď? Tak- je tam ovca a prostě to jim nikdo nikdy nevezme. No dobře, ale jak mu říkáš? To je, záleží. Jak? Ne, já jsem slyšel, že tam je nějaká přezdívka, ne? Luďa, To je podle toho. Podle nálady. Podle nálady, no. Ne, jak mu ono říkáš, záleží, Jak mu říkáš, Strejdo, ty? jak on řekne mě, Farfeťáka. jak řekne mě, No jo. tak to řekni, ne, tak tak to je má jasný, že to víš. krátký nohy. To je krátký, no. Ej, a Stejně pamatuj- si to tady musel říct, že jo. Je tam, nedá mi pokoj, Jo, nedá. Martin, A teď vole. mám říct, a jak já ti říkám, Ne. čokoláda. Ty kráso, no mě řekne na náplnou, má No. krátký nohy. Ty feťáku, je. Nevěřte lidi. Peťáku říká kvůli tomu, že víme všichni Patrik Hulí. Aha. To je pravda. Ale počkej, Ale Vy co to, udělal ne, Patrik? vy to víte Tady všichni. se Strejdou. Vy to všichni víte, Patrik Hulí, oni všichni hulí, oni jsou všichni feťáci, more. On normálně naučil 60letýho chlapa hulit. Dva prášky. Jenom dva. Ale potom No víc, ne. Jenom dva. a dá Dva si- prásky. Dva prásky a Strejda potom normálně Hele. vysvětlí. Je to tam. Já si pamatuju jednu hlášku, nevím, jak to přesně bylo, ale něco Strejda mu říkal. Já nevím, Patrik říkal, ty vole, jak to bylo, nešpi mě, nebo vemu a vyskočím, udělám salto a mu říká, to se ti nepovede, máš krátký nohy. Jo, jako sranda je. Pamatuješ v určitě. Anglii, s Černochem, ne v Německu. Jo, to se stalo nám, viď? My jsme hráli ve Stuttgartu spolu. Taky? No spolu, jak jsme byli, ne? Já, ty, on, Ondra, Rašaj, Albert, pamatuješ tenkrát, jak jsme jeli k Jak si nevěděl, že Salajovi, on tam, Jirkovi? jak si nevěděl, že on tam bude. Jo, s tím Černochem. Táta, A- ne? S kmetěm ještě. Jo, a my jsme přišli po té akci a ten Jirka, on měl byt a on nám vzal jakoby, naproti měl prostě prázdnej byt, tak nám tam udělal spaní, ne? Jako hotel prostě, no. A tam byl zvukař Černoch. A teď my tam už ne, na tom pokoji, spěj Jára s Ondrou, já, Albert, ty, my jsme měli svůj pokoj a on byl sám. On už spal, on už byl máto, ne? No a Černoch stojí na chodbě, ne? Koukám na něho, říkám, more, Černoch nemá kam lehnout. Tak já šel za ním, ne? Co budím? Říkám, more, běž dál, ať si lehne k tobě, more, on nemá kde spát, si já. On se zbudil. Halo. Před celý barák, halo. A jako oni dva, když jsou a když chlastáme a takhle, tak to je prostě, to se musíte fakt jakože k tomu... Já si na- tady- Ale tak musíme se tam dát. Já si tady Jinak ty nejde. chvíle Ale vy užívám. máte extrémní. Ale Ne. dobře, ale tak my si To je- už rozumíme, jo. my dva, chápeš? To je- No právě o tom to je, že si rozumíte. Někdo třeba si řekne, že to a když třeba spolu jdeme na hru a jsem ticho, tak on mi sám řekne, tak co ti je, more? Protože protože- to nebaví. To chybí, rozumíš? Ty nadávky mu chybí. Prostě My jsme sehraná my dvojka. už jsme se rána dvojka, no. A tak hlavně Teplicky všechny, co jsme tady. A vy takhle byli na Teplice, Ústí, to jsou bláznivý města. My máme snad všechny Já stejnou mám vždycky takovou tu... strach, když se to sejde a ožerou se, tak to je jeden granát za druhým. Ty lidi už nejsou lidi, ale to jsou granáty. A nejvíc, neposledy jsme to zase měli takovou tu éru společnou, když byl covid. Ten covid nás spojil, No, určitě, no. že nebylo co dělat. My jsme zrovna otevřeli tu zkušebnu tam, ne? Jo.
A to bylo prostě každý víkend, jsme byli furt spolu, furt něco. A teď zase zpátky do života, nikdo nemá čas. Nemá čas, no. Hudba, rodina a tak dále. Helejte, já mám ještě takovou vsuvku na konci, ale co se týče tohoto videa, tak to budeme končit. Já vám moc krát děkuju, že jste teda přišli. My též děkujeme. Jinak to je Remix Bank, ne band, ale Remix Bank. Jsou to teplický kluci, mají kapelu, kde vlastně učí klávesy, 2 kytary, basa, vokály, můžete si to poslechnout na YouTube, máte svůj kanál. Určitě. Tam si to můžete najít, telefonní čísla, nevím, jestli máte na nějakých písničkách, bylo Máme. už starý, ne? Máme. Když Ne, tak tam jsou nový. koukejte na poslední jakoby vydaný skladby, tam budou asi to číslo, který vlastně mají teď. My hrajeme taky furt, takže... Ty hraješ, ty máš nějaký kontakty asi na tebe, nebo to je jak tě vůbec najdou lidi, kontakt a tak? No na Facebooku. Na Facebooku, jo, takže tam máš doma Ludva Gizman. Ondráška, to nemusím představovat, jemu právě nevolejte. Já vám přeju všem hodně štěstí, ať se vám daří, ať jste zdraví, hlavně ty, Strejdo, ještě ať jste s náma dalších 50 let. A my teď se přesuneme na takový jeden dáreček, to teď vypneme, já to tady musím připravit, oni se zatím zapálí a tak dále. Jinak děkuji, že jste sledovali, odebírejte ten kanál, pokud můžete, klikněte na zvoneček, klikněte tam na co chcete, jenom abyste to prostě viděli další, protože budeme natáčet a budeme pozývat zajímavý hosty, teda pokud to přijmou samozřejmě, že dneska už nevíš, komu napsat, komu zavolat, kdo ti co řekne, ale tak já vám děkuju, my to teď vypneme a přesuneme se na takovou srandu, konec toho. Díky moc, mějte se, čau, ahoj. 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 Originál, už originál, čerty jsou čerty, jak mu stydl tu kuře. Noši, teď se ukážete, kdo umí střílet. Si děláš prdel. Takže jsem si pro vás připravil, teď si stoupneš a musí ti... No ty jsi byl na vojně. I co to, jak chtěl, vidíš? Ne, máte tady každý terč. Máte každý 5 broků. Máme pistol větší jak já. A kdo vystřelí největší počet, No. jo, ten bude zpívat a zbytek ho doprovodí. Na cokoliv chce. Tady jo. Jo. To je jenom takovou vsuvku, že prostě tam něco zaspíváš, dáte si to společně. OK? Kdo začíná? Patrik, nevidíš? Já už to mám v ruce, tak jako... Jo, Ale to tríme, takže kdo bude mít nejmíň, jo? Musí zaspívat. Jo. Ty pičo. Strejda jde první. To spletu, no. Tady umíš to nabít? Musíš tady, ne? Tak na Akorát střednici. potom už, když to nabiju, tak tam už pojistka není, jo? To rovnou střílí, tak pozor na kohoutek. Tak a máme první ránu teda. Strejda, jdeš. Stačí jeden, bro. Hraj do toho, kámo. Jedinej, kdo dokáže zastřelí z Putina. Hezky. Ale běžte radši na stranu, kdyby se to náhodou odrazilo na někoho. Takže tady máme jedinýho střelce, kdo dokáže zastavit válku na Putina. Hezky. Máme mě do hlavy. On chce fakt zastřelit. Ale dobrý, 7. Šampion měl ztrčení. Musím si udělat pak tím botu takhle. More, ale znám more ten Luďan. Vole, jsi byl na vojně, ne? Ludvo, ty jsi byl na vodě. Ludvo. Sluchátka ničuje. On už kouká. Hej. Počkej, kolik dání? Počkej, Strejdo, nestřílej. Hej, ono má blízko. Poslední, má čas.
Pozor. Ole, pan se postačil. Přišli do oka. Přišli tady do oka. Just rain. Tak poslední. Slovo dobře. My friend, chilling just a moment. Chilling. Jediný mozak, který počíná, verím tomu. OK, kdo je další? Mladší. Ne, teď čo nejstarší, teď je nejmladší. Sirmír, vole. Vole, Sirmír. On jak vzal ty prý, já jsem poprvé myslel, že bude Pavlo. No. Takové Pavlo, vole. Pavlo. Máš na potápič. Ty jsi síl. Ne, že ne? Takže nastupuje Sirmír Gerchan. Teďko. Nohy satan. Tak je presajte. Dělej to ti Pozor, akcio. až na kohoutku, vole. Patiku, pozor. Vole, neblázněte. Hlucho. Budeš ještě blízko. Nedáme plus na kohoutek. Dáme plus na kohoutek. Čičo, tam máš? Budete dělat do šifléři, starý Jablonce, já Marek podnikatel. Naposledy, Martine, od teďka se stříhat za námi. Nahrávky, to Ondro. Další spolupráce, Zacho. Ty kráso, pojďte, vole. A ukaž se. No. More, kam jsem střelil? Já še ani nic. Tak se netrebo dotačet. Ne. Nahoru, může si to trošku. Počkej. Jsem tě hledal 14 dílů, no. Už nemám sílu na tebe, kamaráde, s tebou něco řešit, tak jsem se rozhodl, že ti jednoduše odprásknu, vole. To jsem já Sirmír. Ty vole, Martin, plno moc se začne. Nic moc, Moc, chlapče. chlapče. Ty jsi na kolotoče nechodil, ne? Jaký špinavý to ty okuláry, chlapče, nevidím. Ne, tady to. Co si dáváš dolů? Střílel někam? Chlapče, já jsem to porobil Círy do toho. Ne, more, tady jsem. No, teďkon dal do toho, no. Třetí rána, ještě dvě, já jsem neprostřed. Já jsem zdraví na tebe, Tome. Tady Sirmír a tady Tomáš. Sunej to dolů, jo. Dělej, Patrik, raz, dva. Ještě jedna pecka, oči, tady ta bude závěrečná. A tady tu bych radši využil na něho, vole. Já mám strach, vole, co když mi to uvěří mě? Jo, do oka mi dalo. Ty vole, střed. Jsem tá, oči. Ne, co, Martine? Tak Nejsem, jak povím, nejsem. tak je, oči. Musíš mi to udělat. Podrž to. Nenadarmo mi říkají Sirmír, ve prostřed, Ondro. Kolik A udělal? říkám, ještě kluku mě mrdej to oči, já vás tady postřelím a do pičí. Kdo jde teďkon, Kája, no? Jo? No píče to. Já on dal tolik. Máš být co nejmíň, aby si zpíval. Já nechci zpívat právě. A? Ale jsou lepší frajeři, jak zpívají. Jak je to tu kávu, hej, tady. A? Už mi říkali, že co pak je to za vojáka, jo, ale... Takže Tak normálně jdeš. šílim, jo. Tady nic nedělal. Ne.
do mě. Přímo do obličeje. Jo? Máš si vzít brejle? Pičo, to furt dal horu. Já budu mít nejmíň, já nebudu zpívat. Pičo. Já tě zabiju, vole. Ty střílíš na piču, ale ty střílíš do sebe, vole. Kolik jsi střílel? 3. Tady. Tady. Tady, vřemo, no, jsem počítal, že se to zapíchne dovnitř. Já se bojím, vole, už. Do píči. Nevím. Co by to? Počkej. Už tam mám nabitý, Dvakrát jsem to dostal. Tak s hlavou. No. A trefil jsem se, ne? Jo. Tady máš měřítko, tu čárku, a tahle čárka musí dát do toho a takhle měříš na to. Kolik jsi dal? Bylo dobrý, skoro u terče. No. Už to se stříhám. Jo. Poslední? Já se bojím, že to střelí, jinak bych to možná i tu dal. Ještě jeden máš. Poslední, no teď. Prosím, pane. Tak kluci, pojďte sem. Hej, muzikantos. Tak Huka, kolik jsi vzal? No další má nejmíň. Ne? Jo, jsem rád. Bude zpívat. Takže počítám. Ale narobil si. Ondra má 4 a 4 je 8 a 5 je 13 a 9 je 22 a 7 29. 29. Ondra 29. Kája 9, 18 a 7 je 25 a 3 je 28 a 1 29. Stejně, plejta, budete zpívat spolu. Počkej, to nevíš, jestli bude někdo víc. Kurva. Udva má 9 a 9 je 18 a 8 je 26 a 7 Hezky. 4 a 7 41. Ale právě, že nespívá, má nejvíc bodů. Kdo má nejvíc, zpívá. No. 10, tak Patrik 10 a 9 je 19 a 9 je 28 a 5 je 32 a 0. Takže vy dva máte remízi. More, já jsem jedinej dal horší 10. Tak to dáme, si stříhnete, ne? Dej, Ondro. Ti říkám, stříbí. Kluci, stříhaná! Jo, jednou. Tak jedete, 3, 2, 1. Jedem. Kámen, nůžky, papír, teď. Takže ty si vyhrál, ty si prohrál. Takže Ondrášek zpívá. Ano. Sumatroneraci mi pirani shuka amela nakama
lascio bagnoli, mi piragnoli, non c'è tu Děkuji vám krásně, mějte se krásně, buďte zdraví. Ahoj. Čau.